You are ready to go. Stihl jsi to? Stihl jsem. Kuba, je ti co? Není mi nic. Dobrý, jedeme, živě. Takže my vás vítáme u nový série, u novýho livestreamu. Jestavko a s Kolobičem, chlapci, pozdravte. Ahoj. Jema. Šimanko. A jinak, jak bychom ještě řekli, vítáme v kolonii. Až to mikrofon nebere. Vítáme v kolonii. To už je lepší. To možná už bral. Takže, jak vidíte, no já bych, Kubič, uveď to, kde to jsme. Uveď to určitě vijou. Ale no. Jako, no. Jak bych to řekl, jsme zase v kolonii, jo? Ale úplně od začátku, protože těma dluhama se to nedalo. Vidíš tady? Co to tady dva, vole? Vijou. Kdo tady bije? No, hele, přišel jsem na svou bývalou farmu, všechno zabavené, stojí tady jen budovy, všechno prázdné. Počkej, já tam za tebou. Tyba, to je kouča. Dobrý den. No prostě. Po minulým tom, kdy nám banky zebrali všechno, jo? Ano. Takže tady zůstalo všechno úplně holý a možná ten chleba zůstal na tom stole, co jsem pekl tenkrát, jo? Aha. Úplně všechno holý.
Ty, ty to tam ale taky máš asi prázdný, viď? Úplně, úplně vypudrované. A Savkovi to dokonce nahoře zbourali, vole. No, jak kdy přišli komunisti, vole, co? Já tady právě, že odešli. Moment. Já tady chodím po sousedu, a nikdo tady nic nemá. Vítáme v kolonii. Jak to vypadá tam, kde jsem začínal? No, jdem se podívat. Píváme se o kurva, vítáme všetkých. Tyba, slunečnice je tady mají, vole. A i slunečnicu tady mají. No vidíš to, no ale to, kde máš farmu? Tady byla v minulosti Savkova farma. Bývávalo, zbořeno, zvoráno. Přesně, jo. Do poslední cihly zborané. A tak Savka jelikož vyhrá ve sportce, jo. No, tak přesně jako vždycky. A co? Tak dostal geniální nápad, že aby jsme semka nešli sami s Milanem, jo. Zase utíkáme, víš, od někať, protože zase dlužíme. Jsi skovaný, vole. A on, než aby nám jako peníze půjčil, věnoval, nebo tak, jo. Tak řekl, tak to ne, pánové, tak to ne. Já si já postavím. Tam postavím si farmu, ještě barák nemá, jo. Barák je ve fázi vývoje, jo. Rozpadu, a co? On radši, ať krávy mají kde spát, než aby měl on kde spát. A tady má takovou divnou tu, že tady má, tady vůbec zatíká doba. Ej mi tam proberte. Jo, mají to tady takové. Hele, kdo dělá ty střechy? To není baravák, že je ta střecha? Asi ne. Já jsem dělal střechy. No. Že prej teda, to uděláme tak. No, jo. Že každý dostaneme jedno pole. Samozřejmě nezasetý a jednu louku. Zase to. Na začátku 250 tisíc zlotých, jo. Jedeme v polské tvrdé měně. Že prej to teďka bude trochu hard, jo. A. Tak, že, no tak, jako říkal jsi to, no. Jo. Ano. No a jeden prostě no, úplně od začátku. Nebude, ale pro Milana. No, tak no, a jedeme úplně od začátku. Bez ničeho, jenom prostě máme farmu, jedno pole, jednu louku. Přesně tak. Nemáme problém. Žádný pronájmy poli už tady nejsou, to prostě ne. No a... Ja pierdole, no. Tak já bych asi začal, ne? Nákupem strojů nějaký. No asi jo, no, tak já si koupím traktor. Sejdeme se v tom, v obchodě. Tak jdeme už i pěšky, ale pojďte. Jo, no, nemám jení. No ale tak s tím sprintem, viď? Já se běhám maraton, vole. No, koukám. Tady poprvé, co na pozdě, co jsem něco dělal. Už vidí toho Milana, co si koupí krystala. Nemáme tady krystala. To kecáš. No jo, dobře, tak to novýho, no. A tady to vlastně máme. Co? Ale na to nemám peníze. Ne, víte, na to nemám. Ale fakt s penězám opatrně. Jako pronájmy strojů tady jsou, teda spíš splátky jako strojů, jo? My to nebude jako pronájmy, to splátky. Víš, kolik těch tu kabinu jsou normální? No, ty taky tu kabinu si vyber si. No nic, já asi budu bez kabiny. Já taky to tak vidím. Ujich je to 14 000 zlotých. No to za kabinu. Tak to jdu bez kabiny, Joši. To na to se jako na mě nezlobte. Ale beru si široký gumy, no musí být, vole. Ano. Já si seru na ten triangle zádu. Já myslím, že si bereš toho holdera. Ne. Ale úplně vidím, až potřebuju, když jsem viděl ty ceny. Když jsem viděl, kolik to stojí, vole, jak je to těchle přešlo. No nic, já už mám traktor. Počkej, SPZ-ku tady. Aha, tady protože v Polsku nemají SPZ-ku. No právě, že tam je napevno daná. Další, než si koupíme 52 11, to bude hodně dlouho trvat. To teda jo. Tak. Nebo 7 asi, no předkáča nějakýho. Počkej, a co mají ve slevě? Ty jo, 8R, já začnu 8R, no, protože je za... Jak se máte, chlapci? No máme se dobře, Marku, máme se dobře. Zdravíme Čolda, Tome, zdraví všechny členy. Tak, a já jsem o 300, ale počkej, já jsem o pár zlotých už menší. Já o 84 000 zlotých. Ty vole, těma gumákama tu spojíku tam, ty vole, že se opičíš po mně, ty. Co kecáš, mám, vole, ty. Ty vole, on se opičí na úplně ve všem. Co já ne. Vole, vy jste úplně stejný. Mám jiný komínek.
To teplý bratr. Počí, tak tohle, tohle, to bude něco. Ne, má ještě jiný závaží, já jsem šetřil. Já potřebuji závaží. Tak. Šetřím a za tři. Takže já bych potřeboval nějaký bránky. Já potřebuji stečku, protože já to mám, počkej, když to mám povápněný, tak to ještě musím zapravit, že? No povápněný je ti to k ničemu, protože nemáš tu výsledky pole, vole. No ale jakože si to už můžu rovnou set. No ale nevím. Já nevím. Ty jsi agronom tam si, vole. Já nejsu agronom. Ne, Milan jako. Von jo. Já vím. A jo, všechno tam musí být, ano. 250 lidí, vítáme tady. Ty vole, jenom já tu mám úplně brutální nevýhodu, to máš někde v prdeli, vole. Sečka, 22 tisíc zlotých. Já to musím jít připravit, nejdřív. A, cicina. Tak já jedu, no, tak ahoj. Ahoj. Hele, sečka. Ber, dokud můžeš. Je, on to jak nechce zatáčet. Ty vole, hoši. Ty vole, ono to jede jenom 28, jenom 28. Jenom. A jdu až nějaký prdele. No, ale já bych potřeboval taky mohl koupit osivo. No, to bych chtělo, když teď sejít. 3000 zlotých. Ty jo, najednou řeší peníze, vi. A protože jsem dal jen už na krk, vole. Aha. Počkej, já se musím pěl, co potřebuju. Chce to vápno, člověče. My máme A koupit víc, co má koupit, je to skoro stejný všechno. A koupit, co má koupit víc, co má koupit, tady. Teď jsem to čet, ty píčko. Jo. Jedeme. Rozme ten lohnuj. Jedeme. No tak já jedu. Čet, jak se máte? No ty tam ještě pojedeš dlouho. Já čet, to pojedu, já v pravě pojedu dlouho, no. Ty tam taky, ty taky nemáš zrovna nejblíž, tak no, tady nemá úplně, jakože bych mohl... machrovat. Je! Yeah! Automobil! Post, jebaný. Kurva. A stromy tady mají taky pěkné. Ukáž mody, tak teď nemáš, mám tady tohle zatím. A i nový řemeny tam jsou, koukám, ježišmarja. Oni už tě vidí mody a ještě mají nezačali. Děkujem za nové odběry, děkujem. To je škoda, že nemám maják na blatníku. Jsem no, nadrozměr. Bych se oslnil, vole. Bliky, blinkra má, ty ještě máš, ne? Nezapomeň jako jaký Milan, no, my jsme řekli jako jaký serem. Jo, tady zrovna jakoby tady v tým malým jakoby měřitku jsou ty kolejáky úplně k ničem. A u mě jsou i v tý velký měřitku úplně k ničem. To se vyplať. Ten traktor je polský repas, ano. Srpen, co bude, my zase jeme řepku. Srpnu zase jí řepku. Ano. Nemáš zač. Poprosil bych 200 zlotých za radu. Ani nápad. Ty vole, jak to je. Ani mě nehne. Já mám takový jako menší pole oproti vám. My máme stejnou výměru. Jo, tak to je v pytli. jeď. Jo. Tvoj tady s těma brankama nejede. Jeď. Tak, já se tady podívám hezky, co tady máme. Já jsem asi přivez nový a už jsem mi zapek motor. No jo, já můžu jenom řepku, kurva. Jenom řepku můžeme. A jedem! Noši, já už to seju! A mě to nejede. Zajímalo mě, kurva, proč? Noši, už osevám první semínka do země. Já jedu 4 km v hodině. Už jedu. Já se dobrý, já se jdu digestát.
Mám ti pochválit to, nebo co? Ano. Pej, víc je, že Milan robí všecko fachově, že do vápna se je. Ale to se všechno zamíchá. Ty vole. O, mám jen vyučlená krtek, ahoj krtku. Děkuji, vítej tady. Jestli také dlouho budu připravovat pole, tak to máme dneska na dnešní díl hodně. A co jsi vzal smík? Ne, branky. Prej Mildo bude safe, vždyť jsme ještě ani nezačali, jak může být nějaký safe. Jestli chceš save holý mapy, tak si ji založ znova. Ten ti klidně pošlu. Jo. U kafarmu na mapě, tam ještě nic není, to je stejná vojminula, Tome. Helejte se, dneska aspoň máme úkol zase pole, jo, v tomhle díle. Možná to jít vládne. Jo. Tady řadím to tam, vole. Je vás tady 232 lidí, dejte like, Ando, poprosím dejte like, pokud můžete, staňte z té postele, z toho gauče. A i z té vany, bacha na tu vanu, jo. On si myslí, že se všichni válí na gauči, ty jo, to je dobytek. Šest chlopáky, jak se máte, máme se dobře. Jak se máš ty? Tyve, už se Ursus asi chytil. Na tomhle traktor uzávěrky, no jistě. Ale nezabojete si vypnou kole při setí, nechte mě bejt, doši. Mě nevojebete. Tyve, jak já koukuju pro tu sečku taky, ale si asi dám pšenic. Nebo svého výboby. Jak je fajn, no dobře, jedný slovo jen dobře. Dvě mi slovo jen dobře. Co? Bojí se tady další fázi, ne? O, máme novýho člena, Mivik, potem plot vidí tady chlapče, děkujeme. Že, jakoby v další měsíci, ne, se dá pšenic. Jo, teďka jenom, já to jenom připravím, víš. O, Michal Dufek, dobrý den, Michal Rýha, ahoj. Dobrý den. Dobrý den. My jsme jenom začali úplně v klidu. Bude video pro členy. No teď žádný nemáme natočený. Nemůžeme. Já si právě taky. No, že? Kde máš GPS? Jo, ten je úplně zmatený. Že? Přesně. Abych vám to řekl, kde mám Milan GPS. A on by nás zabil potom. Hele, jeho vada. Protože my jsme jí sem schválně nedali. Jo, no, že jsme to dneska říkali. Hlavně tam tomu Milanovi dáme GPS. Myslím tě, kdy já jsem na naposledy jezdil. Ale my jsme měli takový trošku problém se serverem, protože na našem normálním dedikáči, co máme furt na všechno, tak včerejška se hrozně dlouho načítal. A potom, když jsem zkoušel načíst třeba okrouhličku, to načetlo sice. A trvalo to hrozně dlouho. No a potom jakoby jsem tam dal prostě koloniu, to se načetlo vůbec, to bylo 0%. Říkám, tyhle, co s tím je? Samozřejmě i slavný log, nemá žádný vole jako využití. Žádný využití nemá ten slavný log jejich, no a tak teda jsem koupil nový dedikáč, kvůli tady tomuhle tomu streamu. No je, to je kápnu chlup. Ty kameny v poli Majbej, to je spjatý s přírodou. Aha, my se bojí to sebrat. Je co? Hoši, nekoupíme do obchodu třeba jako za obchod ještěrku nebo něco, abych potřeboval vách? Můžem, no. Víš co, já založím farmu 4 vole jako obchod a koupím do toho ještěrku s přístupem pro všechny. Jo. Pustí. By šlo. Jo, to je, viď? To by šlo, to je docela chytrý, vole, no. Děkujeme za 10 korun, Tome. Ale manipulátor nebo ještěrku nebo Ursusa s čelákem, to je jedno. Ne, ještěrku. Tak jo. Tak já založím jí další farmu. Bude stream nebo video z Moro, co z Moro? More. Hele, vole, kde mám káru? A mi jdou káru, čuráku. Jedem.
No já jedu. To tam... Koubič má 30. Ahoj, ten doj. My máme 40. Holdy, děkujeme, děkujeme, jsem rádi, že se ti voněvky líbí. Ty jo, slyšíš to vám poprvý promluvil v různým čísle. Zapiš to někam. Vysoko zvýšné vozík. No protože nám pro někdo napsali... Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Jo, ten manitu ten by šel. Teď to bude zase všichni tu řepku a budeme čekat do příštího roku, aby jsme vysklízet, vole. Tak můžeš říkat, si trávu, ne? Řepku. No, nebo trávu. To se ještě ty řepku. Tak co jiného máš se v tomhle období? Tak můžeš si klidně počkat měsíc. Já vezmu řepku. Ty budeš se řepku, jo, taky koubiť. Ne, já právě nevím, já teprve vápním. To mám dobrý. Pomenoval jsem... A kujva, tady se tahají nějak... Ojojoj. A kujva. Miviku. Posmrdní pijuště. Miviku. Já nekoumím se do farem, jak jsem pomenoval to. Obchod. Ne, či ne, ani. A je, to jsem se bála. Vydři duch. Děkujeme Miviku za 5 darovaných členů, děkujeme moc. Děkujeme, děkujeme. Já jako kontrolka mi tady svítí, kujva. Přísavka koupil ty jiný brány nebo nečetl to, co jsem psal? Já nevím, mně už to funguje. Přesně, já řepku pak prodám. Ne, budeš se ani koukat. Nebudu sbírat kameny, vůbec ani mi nehne. Ani mě nehne. Mám připravené políčko. Ololo. Ale půjdeš někde na tech agro? Nevím, možná. Tam nic nebude. Nebo no. Já musím. Tak snad se Milan nesad dluží, no snad ne. Já myslím, že ty bude teď je vnitř. Moc jsem si sem dal teda pěkně na píču přístřešek, tam se nevejdu 3 metry. Po templu ano. Traku, klidni se. Nemůžu přečíst všechno. Já mu teď koukám, že zpětně, že nám se psá, kde bude československá mapa. A pak mi píše čtí vole. Nevíme, nevíme, kde bude. Auto na tom ještě dodělává nějaké věci. Hodně pěkný věci, ale. Ano. Jako třeba čistička odpadních. Strom Praha nebude, strom Praha nebude tam tak jako Johnny nebude. Tak já bych prodal svůj obchod. Koukal na váš starý stream a najednou mi vyskočil, že nějaký špinafan streamuje, tak jdu sem a vy zase klony, tak jsem rád. Rád toto byla má nejoblížší série, jsme rádi. A my jedeme pětky znova. Video z Moravanty momentálně nebude určitě. Super, si, co? Mě spadl vák, vole, cestou. Máš ještěrku, ne? Drž hubu, říkám cestou. Krvá. Vidří duch mi to nechce půjčit, vole, jak ta křižovatku. No tak jsi mu měl uplatit, ne? Nemám, mám málo. Sám mám málo výfíč. No tak třeba ale nebudou Case, John Deere, New Holland. Což tebe, Klas. To je jednodušší. Co tam bude? Když řekneš, co tam bude. No. Masný Ferguson tam bude. Dobrý, no, tak to můžeš do Stránecky zhoře se mě podívat za plot. No můžeš, no. My hrajeme reálně, já hraju reálně. Co? Prý máme s... jo? Ne. Poště máte peníze na kombajn, no ne! Asi skoro ne, no. Musím se půjčit pro nájmu kombajn. My máme pronajímatele. Napíš to? Ano. Ne, to budu koupit na splátky. Jo, tam mám málo splátky, asi bych měl jí přiložit mi zima, je co? Jo, Savko. Uděláme to ještě víc hard, dáme to na splátky a nesmíme si ho z obchodu odvést, dokud nebude splacený. No, ty pičo. Je hodně nereálný. Máme se tak to ještě dobře, Masej se půjdu podívat, jestli se dá si z Jinošova. No.
Jo, no. Hráš multiplayer? Ne, ne, tohle je single player. Kdo by hrál, kdo by hrál v multiplayer v dnešní době, ty vole? Jo, ale to je už mrtvý ta hra. A je tvrdý. Ale já nehrám multiplayer, Arthas. Brm brm to dělá. Zim brm brm. Pokud můžete, dejte ještě like. Budu to moc rád. Bude tvoje mapa veřejná. Jaká moje mapa? Bude tvoje mapa veřejná, bude tvoje mapa veřejná, bude... Tak a pojď. Ty vás to tě udělal, já tak to udělej, no. Já už jsem se vyklik zpátky. Tak. Aj. Barbara. Já bych odpověděl na otázku. Nebude, pač já to nemám, vole. Jo. Na si čepici, dostaneš úpal. Srp, čepici, ale v srpnu, prosím tě. Já aspoň mám vítr, vítr do vlasů. Do kterých? Ty, co mu zbyli. Big bug. Já než to povápním, vole, bych by to měl zase to. Myslíte, že... Já a kdo říkal, že jde to? Já nejdu set, vole. Já říkám, já jsem to myslel jako, že by tady obarvalo se to, než já to já tady povápním. A kde ty jsi myslel? Pane bože, vole, už mi jednu mrdníte, už mě sere celý den, vole. A to jsme... Čím dál je, tím je to horší. Já ho seru celý den neslyšel, aha. Ty ho sedeš podvědomně. Hele, já jsem viděl, že mě budeš srat, vole, ještě jsem semka nepřišel ani. Samoser. O, nic tomu ostane nebude, Olikosi. Eriku, ahoj, máme se dobře, máme se dobře, jak se máš ty? Chlapci, jak se máte? Máte tak dobře. Děkuji za optání. Tohle jsem řekl jednou borcovi na pouti. Hovno. To se mě, jak mi to jde, jak jsem mu řekl, stojí to za hovno, děkuji za optání. A Boris chytl depresi s tebou, ne? Ne. No to je někdo jiný. Co? Ty čuráku. Jak vás napadlo, že budete točit koloniu? Vy jste si to odhlasovali. Jo, to napadlo. To je váš nápad. Jo. Nás do toho netahejte. To máte za těch 12 000 odběratelů. Ano. A co? Vy jste to tak chtěli. A já vám ukážu, jak se ze zadluženýho kolonialisty stane ten odborový předák, vole. Jo, ještě zadluženější kolonialista. Jo, ale to nevadí, budu odborový předák. Budeš se fát se jim dostanému přístavu. Ano. Už jedu, už to tam brouším. Přednost prava, to tě to neučili v autoškole, ty kokote! Já byl na pravou stranu nemocnej. No, zjevně. Ale co pak to vidím? Ta mapa je mi nějaká povědová, mě zajímá, jestli Milan bude mít větší dluhy než předtím, jinak zdraví. Oho, to je normální. Ale obrte vodiš, jo? Ježiši, co to bylo? Čili nemám žádný dluh. Ještě nemám žádný dluh. No co? Nemám ještě. Tak co mám zatím pomalinku navážet si za svěci? Jo. Ano, Milan bude polský milionář. Ať víš, že nemám dluhy, ne? Víte, OK? A mám dluhy.
Nazdar Kubo, nazdar, nazdar zdraví všechny. Ahoj. Pokud můžete, sdílejte náš stream na Instagramu nebo na Facebooku, kdykoliv můžete, budeme rádi. Samozřejmě v popisu najdete odkaz na, na trička na farfa.cz. Si můžete koupit trička s náma. To je sen, ale jsou fakt pohodlný. Ale jsou fakt dobrý, ano. Jsou dobrý, jo. Ale já samozřejmě... No. Já se s tím v práci brousil jako dobrý, ani nehodný. No. Já se s tím vytírá hajzly a ksichty zůstaly furt stejný. A furt smrděj. Ano. Takže vlastně neabsorbuje pachy. Je to antibakteriální. Zdravím, gentlemani, a omlouváte, že jsem nedorazil na minulý stream. Koukal jsem na to ze záznamu a bylo to banger. Děkujeme, Ondro, děkujeme, děkujeme. Omogo, on nemá dluhy. Uvidíme zítra. A jedeme. Ačkej, abych tady tu... Jak se vykliknu, abych jel takhle? Tak. Tohle zkoumáme. Tak to nepotřebuji. Tomu si nerozumím. Nazdar, nazdar. Zdravím všichni, zdravím. Dobře se máme. Je vás tady 236, já ještě opakuji. Dejte tam like, pokud nemáte, jakož určitě nemáte. Tak ho tam dejte. A dejte ho a sdílejte tohle video, takže tak. Ty vole, mě už jenom souradě jako kubouky pět. Ty vole, vidím, že? A co válet, mít? No, to musím taky, no. No, jak je musíš, ale mohl bych. Mohl bych, no. Počkej, tady musím zaset. No, zadře užijím závěrky, ano. Tady Milan, co jednou rukou řídí a druhou rukou zapisuje úvěr. Ale taky se válí řepka někdy, když tam hodně kamení. Je, tady jsou vaky. Jo, jo, jo. Zdravím z Habru. Langi, ahoj, děkuji za 50 korun, zdravíme do Habru. Ahoj. Savko, tu máme kousek. No. Jdeme na návštěvu, vaří kafe. Ale já bych si dal něco, nějaký salát. Nějaký no, exotický no, salát a morské plody. Obejdeš, když musím tu řepku válet, já nevím, asi tady ve farmikách se asi to nehraje. Ale mu asi dáme. Já vždycky bys nemusel, že? Když se s tím neotočíš prskoletem až vedlejší vesnici. Musíš. On se je aj sousedovi. Ano. A kaviárový toasty, ano. Tak. Mě jeden borec psal, že řepku bude se za týden, nejtě jarní. Jo, taky je, no, pravda, pravda. Sice už asi teda moc nestíhá, ale to nevadí. To ale to nevadí! Třeba bude mít pozdější sklizeň. Máš křídla na té sečce, jo jo, to mám, abych, ne, abych korigoval až... To jsou opěrný kolečka, víte, když se budu převažovat. Je to lepší se vyvápně, je to líp vidět. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Já mám taky pocit, že budu muset brzo tankovat. No. Dáme nějaký rádíko. Nějaký podezřelý ticho, to někdo zažraný do práce. Ale hovno nešlo! Jo, učte. Zdraví z Dolní Brady, zdravíme taky. Nechceš pomoct tlačit, moc ti to nejde. Ale co tě nemá? Vždyť jsem dělal, ty jsou písty po výbrusu. A dobrý den, pane kolego, z vedlejší formy. Dobrý den, kolega.
No, teď kolegové, a za měsíc se budou být tamhle o ten, o pole. Ty jsi vzal skládací branky, jo, tam je vidět, že jsou prachy. Ty vole, stojí pár korun. No? Jak pár korun? Pár zlotých. Pár zlotých, no? Já ho zabiju. No? A proč to sem jedu vlastně já? No. Tak, já potřebuji vály. No, určitě. Čet, jakou dáme barvu? To a... Milane, to asi ne na ty koně, to asi ne. Okay, aha, tak to asi ne. To bych chtěl asi ten váleček, co je tam vedle. Tenhle. To je tam vedle, no, tam. No, vidíš to. A je hezkej. Když si vem tři, to už utáhneš. Tyhle utáhneš. Vlastně neutáhneš, málo koní. Pič, Marie. A teď kdybych měl jenom dva jako na pravý straně? To by asi utáhlo možná. A šlo by jí to shaderem teda. Jedu. Já to myslím, to vápno nechám bet a to usmyku až příští měsíc, až budu se tučenic, protože tam vyroste plevel určitě. Tak já zase natankuju. Tak, Milan bez peněz. Ale co tě nemá, já jsem bez peněz. Ve hře ne, ale v reálu ano. Hej. No, abys ho prdala. Co? V Polsku za 60 tahají 4 pluhy. Ty si myslíš, že by ten val utáhl. Tak, v Polsku tam je trošku jinak, no, a my hrajeme, jo. A co zvířata budou? No, až budu nějaký krmení někde, jak ano. Moc to nebrzdí pomalu z toho kopce. Já mám zatím jenom tohle Vojto za mašinu a nic víc nemám. Jo. To jsou oni, kupují Superby a pak nemají na pivo. Jasi. Zdraví kolego! No, zdraví. Zdravíčko. Nakupujete? No jedu, no. No jo, to je pěkný. No, tak teď mi řekněte, jak tam mám dát ten bak, ty píčo. Jo. Ale je tady brzdý, kurva. Tak ale blikám, ne ty idioté! Jsem blikoval. Ale ne ty, ten v tom modrém autě. Prý boháč to má kabinu. Ne, on ten traktor byl levnější. Je vál. To víte, to máte kultivátor, brálí, se tě rozvedalo, postříkovač. To se ti nevysýpalo do toho. Ne. A zda Vojto. Tak já si můžu říct cestí stroj. Ty vole, tím to budu válet 2 měsíce, vole, to utáhnu, ne? Je to tady. Taky to budu tady takhle 2 roky, vole. A ty bys nepočkal, viděl, jak já budu mít toho? Já koukám do chatu, vole, a tady válím všechno. Papa. Papa. Jdu. Aby si ty za chvilku nevál ve škarpě. Neboj se. To je na píču. Dáme 200 lajků na tom streamu, pojďte. Asi nemáš Cambridge, ne? Nemám. Ty bakalky tečky se vejde jenom 85, vole.
Cože? Že na tý zečky se vejde jen 85. Ty vole! No. A je to píči, vole. Už se mi to vysypalo. Do prdele! Děkuju. Ano. To. Ty jsi to deaktivoval, já jsem tady jenom dal si bug. Oh, omlouvám se. Tomu se Matyáš nechci vyjadřovat, je každýho věc. Nám vyškarpíš, jak jsou, dívej, nemá ani na pivo, ten má max na zonku. Ty vole, už zonka je nikdy dražší než pivo. Já tak přemýšlím, kde jsou čeláci, vole. Taky čuráci. Čeláci. No to myslíš ty, to jsme to víme, ale. Bar vody. Mám zavřít ten dekl a to si zavřít, vole. To je jedno, pojedu do jevřeném, no, to je nehorší. Jsi mi to zválet, ale já zase budu vidět prd, kde jsem to válel. A válíme to tady. Ty vole, no, je to... Dobrý, no. Pořád do toho kopca, to tam trápí na čtyřku. A o 10 let později budeš mi hotovo, ano. Prej taková technická, jak můžeš mi zapnutý předek? Nevím. Mě jedu. Mě taky zajímalo, proč má zapnutý předek, když ho nemá. No, to mě taky zajímalo, já to vypírat nebudu. Nemůžu vypnout, něco, co nemám. Já už si nepamatuje, jak to dělá. To já to vím, tady ok, vypnu hnedka. Jo, ty mu to bude nachrovat. Tak, já jsem skoro bez peněz, chlapci. A nemám kombajn. Takže no. Nám přijedeš sekat. Je to dobrý, Milane, vypl z toho, taky jsi u toho zapomněl závěrky, není záč. Já jsem říkal, že nemám kombajn, ne, že ti jedu sekat. Prej, vypl předek, ale zapl závěrky. Tak kurva, tak jak to mám, je zelené? Zelené a šedé. No. Tak, teď jsem s tou schutí zapomněl, kde mám jezdit válet, vole. Ty kličku zá jak pes, vole. Aj nedostaneš banána. Neboj se nic. Ty pičo, jak se tohle ovládá. To. Tenhle čelák. No ten je jenom nahoru dolů. No ale tak musíš nějak vyklopit tu lžicu, ne? No ty jsi vzal ten šedej, ne? No. No tak to u toho ten jde jenom nahoru dolů. To je blbost. Není to blbost, se podívej, kde máš písnicu. Ale tak tam je nějaký lanko vede, vole, to je taková kolípka. Tak to nevím, já jsem to pořádně neviděl. Je to náhodou válec na louku, to nevadí, dej hladký válce, můžeš použít v polu. Jo, já jsem dneska taky válel hladkým válcem doma. Mě se ze mě snaží udělat prostě debila, vole. Oni to zvládneš, je co? Drž hubu. On luční válec vypadá trochu jinak, no. A pak po té první sezóně, kdo říkal, že nedáme ani jednu sezónu? Halo, kde jste? Halo? Halo, já vás slyším. Tyve Milan, ty vole hraje s malýma strema, vidíš to? Dobrej, Milan skládal maturitu na Xeriona, Savka ty skládá na čelák. Vole, já to mám docela jednodušší, no ale... Savka zapomněla, vole, si natáhnu lanko, vole. Na čeláku, vole. Ej, pak tam vede lanko. To musí se odjistit a možná to zhoupne, jak Milan. To si budeš furt točit. Ne, budeš jít do toho, do akraba, vole, na šikmo, vole. Jak furt Milan vidí, když Milan vidí ženskou, víš, tak taky prohoupne. Ty vole, to je vlnobytí. To pak,
To je pak jinačí kolípka, ale. No. Zda Ondra mi nezví. Zdar zase šikanujete Milana, ano, samozřejmě, jak jinak. Ty jak už si všichni znají, ty? Milan, super tvorba, tvá i kluku chválí moc, děkujeme. Určitě nebudu na taše videu používat GPSku, jelikož ji neumím používat. No. Ty vole, mě se to asi seklo. Tak ty jsi ten vlek kupoval nebo pronajímal? Ale neboj se, ale hele, musí to být uválený pořádně. Proto mám taky velkou píču. Taky názor, no. Ty oni ho nešikany, oni mi říkají pravdu. Je parchanti. Se říkají kamarádi. OK, tak příště bude maturita na GPS. No, až někdy, až za 20 let, až bude mít větší farmu, vole. Někdy, jestli bude vůbec. Tak. Ale velkou část pole už máme. Mapa v Československu ještě ve vývoji. Momentálně. Ještě nějakou dobu bude. Ty sám dodělám ještě nějaké další věci. Ty vole, tak? Nevím, kde kluci stáli toho Ursusa. Ne! Ale typu, že jde, no. A jede, ne? Ty vole, fakt nejde to, asi. Jo, jde ty vole, večkem. Ty vole, už myslel. Přesně, místo toho, aby Milana hlídal jako šikanujou. Přesně tak. Ty vole, jak jede. Tam lítáš jak vítr v bedně, to musíš. Kuchánov nebude nikde veřejný, nejspíš nebude, no. Nebude. Kuchánov neexistuje. Kuchánov je na mapě, ne? No. Ne? Tak nebude veřejný. Neexistuje. Ty vole, no tak já se z toho posedu. Hlavně mapa je furt ve nějaký výrobě a ty momentálně se na tom nedělá, co by psal David. Ty vole, až mi to srovnalo ze zemí. Nech mě z toho vyjet. Tak ti to taky kůjva celou dobu písu, Savko. To. No, že to jde Včkem asi. Jo, jo, já to nečtu. Já to nechám na mimo, já tady se to zažraný přímo v práci. Takže já můžu šoupat čas. No a ještě ne, ještě na uváleno. Ty vydrž, já tady naložím ty 6 pytlíků osiva. Já mám připraveno k osetí něčeho. Já ještě radši ne, já to vemu smykama těsně předtím. No tak já zkusím jinou metodu. To? Říkám, že já budu zkoušet jinou metodu. Já počkám, až tam to vápno zaprší. Já počkám až na konci. Já... Svarte je ti, co? Nemu nic. Tomu teda je. Vypni to a jdi dolů. Hovno. Válení vůbec není vidět, kurva. Kdyby si za navigaci, tak... Jasně. Debile. Ty vole, ty debile. Ty debile albínsky. Tak já se ještě otočím. Zdraví dobro, záhoj Dušané. Ty měla než ten tu, ten než to uválí, tak... No, tak co mám dělat, vole? Pálet rychlej. Už nejde. Už mám půlku nadržet v hajzlu pomalu. Máš půlku v hajzlu, jo, tak vyndej tu druhou půlku z hajzlu a jedem! Ale, zase Zdraví. Nějaká Aneta Petrová, Milane. Tady byla i minule, ta tě normálně sleduje.
No protože mě sledují z přítelé z postele samozřejmě, mi posílala fotky, ne? Teda on mi posílala fotky. Cože? Co? Ty znáš? Ne, ale její přítel mi psal na Instagram. Jo tak, takhle, takže ty jedeš do zadanej! Ale jenom do kluků, jinak do holek, do zadanej nejdu. Prej, Savko a Koubiči, vsadíme zdravíme, se, že my nám příští stream 80 krystala. I s předkem. Píš. Že už to nedá psychicky, to už tady bylo milionkrát, nespočetkrát. Ale kde ty věci, prosím tě, budeš čumět, vole. Budeš koukat, vole, jak ty to... A Kristian hraje Outlast, vole, no jo. Že vydrží až to, vole, že vydrží až do druhého dílu s tím. Jo, až ve třetím bude mít Krystala. To víš, Mati, už se prostě, už se to mění. Musíš jít moderní, víš jak. Musíš jít furt do extrému. Přesně, musíš jít dle trendu. Milá, ty seš na kluky. A to je podmínka? Fenda mi taky nebudu. Nezívej! Proč? Že je to na každý. Jednou čvuk v New Hollandu už je na kluky. Ty vole, nikdo není v tom podchodě. Jo, tak proto se nikdo k Milanovi neotočí zády. Debil. Na tom něco bude. Koubič, jsem rád, že jsem spal s tebou na gauči. Bylo to dobrý, viď? Jo, jo, jo. Když vidíte, co tady Milan píše. Já nic nepíšu. Tak říká teda. No proto jsem se před váma zamkl, abych vám neublížil. Dobře, no, tak zkusil jsi to, hele. Já můžu posouvat čas. Já jedu, no, ale je mi to jedno. Dobře, no. Takže můžeme posouvat do zítra? Jo, já ti to pak odvezu. Já jsem přesně na hlavní. Já jsem na hlavní! Máš problém! Mám, no. Mi to ukradnou, kurva. Nevím, proč spíš, vole, na hlavní. No, jo, to já taky nevím, proč spíš na hlavní ještě bez boudy, vole. Bacha na komáry. Asi upal. Dobrý ráno, no. Čuráci! A můžu jít tankovat znova. Hele, já vlastně můžu jít dělat mise, že jo? To je nápad! Bacha, mise se svýma mašinama. Ne, to se neřeklo, jo, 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 jo. Ne. Dobře se tě snaží to vochcat. Že jo, já se taky koukám. Já se nesnažím to vochcat, já pouze. On neumí hospodařit s tím, co má, ty vole. A tak to je výpomoc, tady třeba Erika Padalská potřebuje posíct, obrátit, nahrnout a odvíst. No tak si kup rotačku, obracák, nahrnovač, vole. Ale proč by já bych to půjčoval, když já se tady můžu zařídit? Tyve, on je normálně fakt vychcený jak díra do sněhu, ty vole. On je nemocnej, vole. Je, ale hrozně. A proč bych byl nemocný, já využívám systém? To je prostě kudementa. A já čím bych ho ojebával? No tím musím. Já bych chtěl podotknout, že tyhle ty slova, prosím, nepouštěj ze svých úst, je to krajně nevhodný. Jako co, že zase vymýšlíš hovadiny? Já neujebávám. Ty vyjebaj, co? Marko, ahoj. Hello. Já si budu hospodařovat svým políčku, já žádnou misi dělat nemusím. Ale můžeš, ale se svýma mašinama. Co? No. Šikana je to nic jinýho než šikana. Hlavně si kup závěs na to, vole. Dívej, jak jsi vzal rozmetadlo, vole, to s náplatkama, hlavně aby to dohodilo 15 metrů, vidíš, to už to začíná. To ani není, že to dohodí 15 metrů. No, protože to druhý mi dohodí míň, víš. Aha, to jsem ani nekoukal. Kecáš. To jsem neviděl, vole. Ale to jsou keci. Proč Milane, ty přijed do Habru a jeď.
Kurva. Ztratil řeč. Jedu na výlet. Tak čau, ahoj. Pozdravuj v Haberech. Jo, jdem tam. Ty máme pěkný, jo? Ty máme v těch guvákách, už si mi docela kloužil haxný, vole. No takže zundaj, ne? Nemůžu. Já jiný obutí nemám. Nemám šatník. Ještě s tou chemií do prda, zkuste být aspoň v jedné sérii bio. No zkus to v reálu, vole. Jo. Eko bio racio, vole, a takový Apple na Praha, vole. To je kreténu. O jednoho sledujícího míň? Tak pochybuji, že on je nějaký ekobio rasisto a takový. Tak já jdu set! První zrnko! Tak Milan po druhé bez peněz. No takže jsi to volem zase celý jednou plodinou, nebo si to rozdělíš? Já celý, jo. Eko aktivista přesně. Pam pam pam. Tak co Kubič, jaký to se je? Já zatím jenom bráno má to. Je to vyšlo moje metoda. Jo? A i kameny nějaké zmizely. Že? A i šutry nějaké zmizely, tyhle to ubejvá jak svině. Pam pam piram pam pam pam. Tady má jak to smysl, já bych někdo dovážil si bovo. Kůstavko a Koubiš, mám pocit, že je milé mezi vámi jako otík. On je otík. Ne, nepojedu dušené, děkuju. On je otík, akorát se občas zapomíná sadit ty sluchátka a pak to... To jsou ty jeho TikToky a všechno hraje tady na celý okolo. Ale jak to nemá znamenáky, tak to před kde byl. Proč je zase? Je úplně že, ekoterorista, no přesně taková... Jo ne! Co? Co jedeš, pro co jedeš, ti říkám. Sedí potem. To bude hlavní, já jsem si vás zesíril. Já jdu pro rozmetadlo. Víš, Koubič, jak lže? V čem lžu? Co? V čem bych jel lhát? Lžeš furt. Nelžu. Ty vej, jeď ty červěná střelu. Ještě akorát koupím tohle. Tohle je pro Ursus asi, že? Tyve, chtěl by to dát nějaký letky na toho Ursusa. Kurva. Na stroma mavo. Teď mám vypnutou uzávěrku, kurva. Eko nejsem, pače s tím zetorama. Ale nehnojím, nepřihnuju chemii, no tak víš co, my taky doma nepřihnujeme chemii, no, na to nemáme doma, že jo, ale zkus se jako dělat nějaký větší hektary s tím, že? Jo, no. Tolik kompostu, jo, dobrý, na zahrádku, na záhonečky, dobrý, jo, to má každej asi. Prej, a plevel máš taky? Ne, plevel nemá, ten tam nechce růst. Kurá, počkej, ono to nejde ten, aha. To máš... Už jsem dává vidu. A ty, jak tomu máš daný, jakoby, co, který pro ten čelák jako pasujou? Kvěc jsem tam pro to byl, čekej. Aha, tak to musí tyhle teda, pro ty nabolí, tyhle ne. Musíš ty, který pasujou k tomu nakladačovu od Ursusa. Tady je máš, všechny. Tyhle ty? No, toto na to pasuje. Takže já si musím koupit hrad nabolíky, vole. Proč? No mě ty paleďáky tam nejdou. A ty paleti, že ti vidle tam jsou taky? Kde jsou? Jsou tam jako psany pro toho Ursusa. Počkej, to bude tady.
Ať to nejde připnout. Ne, to je u toho, jak jsi tam kupoval ten čelák, tak tam máš paletizační vidle. A je tam napsaný pod tím Ursus. Myslíš, že jsem koupil? No tak jsou asi pro ten druhý čelák. No jsou asi, no. Protože nevím, na jakým principu funguje tady ten čelák váš. Tak asi tohle, no. No tak to mě napíchlo tímhle, to je jedno. Stokrům pro toho mentaj zaostalého, no dík. Děkuju. Co to je, vole? Hej! To je traktor. To je buglí, vole, ty vidle do toho. Ty v prdeli. A teď se převáží znova, protože ten vak bude moc těžký. Ten Libra nebudu. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Jo! Víš, jak ti fungují znamenáky. Jsem propíchal to. Ne, nemám. Já taky ne. Ty máš tu stejnou, co já. Jo. A teď ti zavří ten dekl. Jo, Henkem. Cože? Jo. Cože? No! Jo, já jsem slyšel. By to Henkem nešlo. Já už jak Babiš, toto je traktor, aha. A nepěk poláma nápravu, správně. A co máš ty vidle, jak až budu pak dávat prášek? Správně. A vidíte, koubič je to zelený, fialový je savka. A já jsem, vole, rudej, růžovej, prostě. Kora ujistým, vole, kabrioletem, prostě. Tohle si zálka přečte, ale moje rady ne. Tyme, to je zrovna. Pak se ptám, kde máš vak. Ty nepotřebuji přihnojovat, už na jaře. Tam to bylo osivo. Koubiš nemá rád změnu. Začátku mi to toho ubralo jako svině a teď ty vole to mám půl kusečky ještě. Kuba nemá rád změny. Jak to? Proto máme svoji farmu, pokud jsme předtím. To je pravda. Já jsem tady zvyklý. Já bych tam nevěděl, co mám kde hledat. No nic, já už zapřihnu teda tu sečku, jo. Mně se líbí, jak na té sečce mám variabilní to. Množství osiva. Tak jo, jsme moderní Polsko, vole. Tady na tom Ursusu je skoro problém najít 12 voltů na to, že? Nemám peníze na nějaký poli. Mám, člověče, a možná mi nezbývo. Co? Já, že bych koupil nějaký... A je máš kombajn ještě, bo. Cože? A je máš kombajn. Ten bych si dal jistě na splátky. Už máš zase to ty hajzle, jo. Kdo? Já. Jo, no jiný asi. Ještě nevypřáhnul, kurva.
Jsi teda dolů. Jo, pak už teda, aha. Díky, Matěj. Děkuji. Tyba, to všechno je docela dlouhý, tyba. No, to bys to neměl seknout traktoru, tak to nic. No, kouká, já už to neodpojím, vole, to ten čelák. No, ale odpojí, ty to taky povedl. Už to nemůžu vyjet, vole. Chceš najít dobrý místo? Brda, mám to nechat tam. Langy, děkujeme za... Asi pětku, děkujem. Milane, pojď se něco podívat. Kdo? Milane, co je něco podívat, to nikdy vidí, jo. Vydrž. Kukaj. Ty máš prutnicu, koubič. Já už rovnou seju, vidíš to? Koukám, že už rovnou. Tak. A je to plný. Jakub, když přijede v sezóně po týdnu domů, vole. Vypíchnutý oči. Tak, čemu se smrkat. OK. Uvni mi z záběru a to, co jí fotí. Ale to je tam oši. Tyba, je to neseje, proč? Nemáš sivo? Aha, došlo mi o sivo, vole. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Wow, tady je možnost vypnout polovinu stroje. Radši vypl polovinu mozku. Kluku, vydržte, hned tu tam. Jde srať? Ne. Tak moje má přijet návštěvo. Jo. Jaká návštěva zase, vole? A je už tak. Já tam všem myslím nemá, vole. Já mám lagy asi. No, v hlavě, vole, ale. No, to dlouho. No, mám. Jsem si nakrájel papriku, vole, k jídlu, vole. A mám víno. Tak já si mám k jídlu pivo teda. Co já potřebuji ještě? Můžeš pocít louku, ne? Co, Savko, ty znamenáky jsou dobrý, ne? A ty sečce. Jo. Úplně až gold, vole. Prejser na papriku, najdi si radši mladší. To je debil, vole, jsi pičo, vole. Aspoň vidíš, vole, proč jsme spolu seděli v jedné lavici, vole. Asi to chytil od tebe, vole. Ne, já od něho. To je dobrý, to ano, Oliko, si bude reklamit hodinku, až se bude Kubičovi chtít. Ne, tak chce.
Já jsem si koupit nějaký políčko a udělat sadbu brambor ještě, co já budu žrát. Nebo žito, uděláme žitno. Sice umřem hlady, ale aspoň můj ožralý. A bude nám to jedno. Jak to, jak se ten Dona, vole, nakupujem ty bile. Bile kartičku máte? Nemám. No, tak to nebudou bodíky. Mám dvě flašky rumu, s tím se dokážu smířit. To mi vypadá. My jsme neseděli v jiný lavici, seděli jsme v KFC. No tak, no, tak u jednoho stolu v KFC každý ráno. No, obada. No skoro každý ráno. A je to bylo vždycky ráno, když jsme měli to vyučování až od 10, jak to bylo. Tak co? 9 KFC snídaně, tak jo. To je hrozný hovada. To je umělý žít. A se jako představit, že bych s ním byl na intro, tyhle, my jsme byli každý den na líti. No to je píčovina. To zvládáš i bez něj, vole. No jo, ale s ním by to bylo jednou tak horší. No, no. Tady no ty krávo staré plečky, no nekecej, nazdar máco. Jo, nahar. Ty vole, kdo přišel, ty jsi tam tím opožděný. Jdu. Jakou dám pověď? Co? Jezdí mrve, nebožeralý? To je to koubič. Já to mám taky opožděný, zdar borci, máte pivo. Já to mám. Já to mám opožděný asi. A máte tam nahoře zakliklý chat a ne nejlepší zprávy? Nevím. No to by to chcel zakliknout. Já tam strašně opožděný, jo. Aha, musím dát chat. Dej si chat, tam vidíš všechno. A nyní jsme se dostali k tomu, proč Milan většinu zpráv nevidí. Tak. My dokážeme klasa separátně. Jo no. Ej, v pohodě má co, to ti omlouvá, v pořádku. Jaký chodíme pozdě. No. Já bych rád tu rotačku zvedl, děkuju. Já třeba chodím hrozně pozdě do kostela, jo? Třeba loni jsem tam nedošel vůbec. Já když jsem naposled byl, tak vyschla voda a pálili mi podrážky, vole. Já jsem viděl tu fotku, jak najednou ten kříž byl v obráceně a ten pan Ježíš z toho spadl. Já zde Milan měl problém, že prej to strašně dlouho 10, vole, my tady se jem pomalé o metr menším záběrem a dobrý. Ty vole. To jsem nečekal, to je dlouho. Tak kdo se má tady tát s těma pítlami? Prima, co to, já nebyl v kostele nikdy. Kecám, segra tam měla svatbu tak jednou. No a ještě si stávě v kurvých dveřích, ne? Pro jistotu. Jak to koubič máš? Ano. Děkuju. Vážená nevěsto, kdo, vážená nevěsto, kde máte svědka? Petříni, on se stýdí. Tam ten máte, vole. V těch dveřích, jo, já tam nejdu. Já počkám až na konci. Vždycky, když jdu do kostela, tak buď zabloudím do hospody, nebo mě přepadne žízeň. Jo, no, většinou tak to vidíš, po kom to má. Mám zase toho půlku pole. Já možná. Tak. Necvíš, že tam tu starou paprikou. Jo, nejdi si něco mladšího, smíš, jo. Kurva, já zkusím tě natankovat, to prdá, jsem zapomněl. I papriky. Ty vole, já to musím dát ty uzávěrky, vole, to jede, vole. Hej, on to nechce vůbec jet, tak to musí jít do Vánoce, no, vole.
Ty budem sledováno tady v klidu. Už to nejede. A nemáš nějakou moc rotačku, moc pro silnej, pro slabý traktor? Tam slabší není už. A kolik to tam psalo koní? 21 kW. Ty vole, to musí utáhnout dvě, vole. A to je 29, ne? 29 koní, vole, to bys měl utáhnout. No, nejmenší už není, vole. A co ta druhá? To je drahá. To je nás... A to je nasilnější. Myslí ekonomicky, bácha. Kde jsme mu dali nůž na krk, vole. Na 40 koní do ní. No a ještě k tomu, vole, napředek, vole, bejt souvat, ne? Tak jsem kosu a sem... Ty vole, kosu jsme semka měli dát, ty vole! No jistě. No. Já myslím, my s tou sečkou to je, jak bychom se neručně skoro. Paní, chceš to stlačit? Má zatáhlou ručku, ne? Nemám, ne, vole, nebo jo? To by u něj bylo rozporu. Počkej, když svítí zeleně, jak je zabržděná nebo zbržděná? Odbržděná, odpět tě nepustil. No, no, tak to já si sekat nebudu, vole. Ty říkám, přepni si to na manuále, jezdí na jeden kvál, když ti ho furt radí, tak je jasný, že ti to bude furt zpomalovat. Znají, jak se takhle, ty už mu to řekl, já jsem chtěl něco nejdýho nechat vycukat, to bylo. Já jsem to řekl už po druhý, vole, oni neposlouchal, stejně. Tak asi ani po třetí, ne? A musím najít, že se tady přepíná tady, tohle to je hrný nastavení, kurva, kde to asi je? Mm-hmm. No, vidíš to, zabereš mu Vario je v hajzlu. Jo, jo. No jo, já si nevím, kde tam nastavit. Traktorským kolečkem. Tak on tě neslyší. Ale slyší, tak ty to máš vole opožděný. Ty jsi opožděný. V tom traktoru to není, v tom kolečku. Mě řekni, kde to je. Já jsem to měl taky hledal, počkej. Převodník mě, tam to určitě bude. Jo, to kolečko. Ovládací prvky. A tam je režim z radící páky. Ale. Tyve, jaká má si osiva ještě na příští rok, ty vole. Nemáš osivo, nebo co? No, až moc. Já nevím, proč jsi nekoupil ty pitlíky, já jsem si koupil ty... Kolik to má litrů? No, já jsem nějak, jako vole, mi to nedoplavalo, no. To mi je ty 50 kilovej pitel, ne? To tam je 100 litrů, ne? A to je úplně... No. To je úplně super, já jsem si vzal 6 a vyseju tak možná 2 nebo 3. Vidíš to. No tak zbytek si zase zahraju potom na Ježíše, vole, a zbytek přemění v brambory a zasází. Aha. No je pravda, asi ještě na takovou traktor, vole. Podívej, jak mu to jede z kopca, vole. No. No. Ok, cu. Už mu to vyprašuje, víš? Já to prej sere. Ne, já už chcem jít pro tu hru.
Já si představit, tady nejsou ty rea módy, vole, to bys neutáhl nic. To asi ne, no. Nebuď tak smutnej, kůže. Nesu. Ne. Už tu jde. Ty nás volám z krystala, kurva. Ty nebudu mít dostat to za chvilku. Jaký? Ty tam jsou v rotě. Já jedu. Já už jedu. Já si jedu. Natankovat. Jinak budu, vole, bez nafty. A děkuji, Vojta. Nemeze. Vlady nám to věc. Tyva jednou, vole, asi Ursus vzal šponu, vole. Posledních pár chvíl budu mít hotovo. Jupi, hotovo. No, já, mě to hrabe na místě. Musím dát uzávěrku a kš. No, a ono to furt se nic neděje. A jedu. Jdu to tam. Ohu, podle tady počítadla mám výkon 8,1 hektaru za hodinu, vole, to asi jako ne, ne? Já se jim opůl. To nemám pomalé ani to, z práci s pokusem. No. A ty máš mít zapad. Nebudu zapadnout, že to není rea. Já mám farmu daleko vodní. Přesně. U nás nemá rám, jak si druž. Mám to blíž ke Koubičovi a Milana, to ani nevidím. A jemu to vůbec nevadí. Vůbec. No, to je úplně jedno, naopak. Čím dál, tím líp. Já vždycky říká Milan, jasný, kopněte si do mě. Jo. Jo? Ty svině jedna, ty gumo. Ty gumo jedna špinavá. Víte, přesně. No tak hezky zase, ty, to je úplně škoda válet. Ty vole, potřebuje zválet, no, já jdu taky pro ty vály, no. Když to bys v té práci musel něco dělat, abys měl výkony, nejenom chlastat. Přesně. To je na tebe. To je na tebe. Mě, já a chlastat je blbni. No však ty. Jo, no. Plus, juicy. A, lak? Mila mě vyhodil. Já si říkám, proč to, vole, neseje, vole. Kostelík, támhle. Ty vole, já hrabu! Ty vole, tohle je na pytel. Ty jsi ty pytle nevzal, to nechápu. No, taky už lituju. To je úplná paráda, jako. Jo, ještě provokuj. Tak já jsem si to dal na tu kárku, tu pěkně poskládal. Hej, zle!
Mohl být zlé. To mi musím mimo, jsem se pobavil. Zbytek kouknu ze záznamu. Jo, a Milane, zapni kurva tu závěrku. Kurva za jednou, zapni, tam vypni, vole, už bych spát, vole, neví čas, Mati. A jej. Díky, spíše, čau. Ahoj. Je to taky ale jaký jebe, kujva. Tady máš mod Ursus, víc ti ukázat nemůžu. A no, tak jako jestli chcete, tak já vám ho na ten Discord hodím, jestli ho někdo chce. A budu tak šlechetný a hodný a srdečný. Jo, jo. Tak vám ho tam hodím. Kurva. Pozri, jak se bere. Já hodím do sekce top mody, jako on, než by byl top, ale jako je fakt dobrý, má strašně moc konfigurací. A má i ty čeláky, no, což je jako výhoda. No jo, tyhle brzy si nakoupil taky, tyhle co já tady budu dělat bez čeláků, tu debil. Měj se, Mati, víc, čau. Soukaš, co je ve slevě, lej, to je určitě ve slevě. A mě, že nám se smáli. No jo, já mám aspoň výkon, ale mě to aj možná ty dotačku, to je. Mu? Já jedu pro ten vál ještě. Taky, taky pojedu. A nebo jak píše Oliko, stačí napsat do Google Ursus C 360, 355, 363p. Hele, to je sice pravda, ale já jim ho tam hodím, protože ono je jich strašně moc a některý jsou fakt úplně, ale úplně jakoby dementní. Protože tam je, to je rozklikneš lokev cigánský rypta a tak, víš. Ten je to aspoň čistý. Přesně. Chlapi, zeptám se na ten mod na pitlíky, co si vem. Hele, to je z modhubu nějaký palet pack nebo něco takového. Si myslím, já si myslím, že to je z modhubu. Jsou tam jak hnojivo v takových pitlech, tak osivo. Můžeš to kupovat buď takhle po pitličkách po jednom, anebo můžeš mít celou paletu těch pitlů, jakoby. Přihodí konfigurací. Děkujeme, ale Olikos, tak mi ho pošli, já chci vidět, vole, teda. Já budu nakonfigurovaný 1-2. Jo, jo. Jo, již tady machruješ, vole. Ty prde. Kde jsou ty vály? Válcovačky. Ty prde. Chyba, já jsem slepej. Já vám ho teda pošlu. No tak mi ho teda pošlí. Jo, to si dej. Přijímám na Discordu nebo kdekoliv. Já zrovna pijem borovičku a zrovna jsem si vzpomněl na tebe. A proč na mě? No proč tě chlastat borovičku? No jenom na Slovensku. No tam je dobrá. Že jo? No je tam dobrá, tak oni tam nějak jako měli, ale jsme tam vždycky pili a vozili tam koniferku. Že jo, Savko, jsi tam byl naposled, že byla dobrá? Já měl štěstí jen jednu. Oni chlapci tvrdý ne, víte? To kecáš, myslíš oni, jako pivo jo o, ty... Oni radši pivo jo o. Jenže ty tomu pivu moc nedáš, jo. No já pivo moc nemusím. Kurva, vypil jsem si rozačku. Jenom na Slovensku a pak všude, kde mi nalejou, ale prosím tě. To mám z Koubičový školy. Nevím, kde vyjde československá mapa. A víš, tak Ursus je nahratý na tém, na Discordu. Ale... Discordech. Jakoby takhle, ono jich jako fakt nejde kdekoliv, ale fakt je těžký najít nějaký bez chyb, jo. Bez chyb v texturách nebo tak. Tenhle zrovna je bez chyb. Ty ve Milánci tam točí v porostu, ty pičo. Trávě to nevadí. No to musím točit, ale, musím točit do kopce, protože z kopce musí jít. Jo. Aha.
Ale jsme po zeru koubiť furt. To nevadí, on je napřed. To dává logiku, no. Nebo je napřed. Taky to je jeho problém. Že jak my jsme po zeru, to on je napřed. Co bys tady je borovičko nebo Jack Daniels? Nevím. Ale moje věci nejsou drahý, to je jenom ty máš málo peněz. No. Koupíš ještě čas na reklamní okýnko? Vydrž, já mám žízeň hrozná, mám sucho v krku, já jsem musel asi skočit pro nějaký pít. Jo. Podstata. Já jsem si nestihl pro ní skočit před tím. Jsme tady srali s modem a voli a se serverem a tak. Náhodou to musí být rozdělený, někdo na tvrdé, někdo na pivo, další na víno a nakonec nějaký kokot, který se o ty tři ožralí postará. Ano. Pravdu přece. Poudíru. Poj. Odřadit, vole. A to je trošku. Berem šponu. Zastaneš, koup si Zetor 35. 13S. Ne. Musíme podpořit slové polské bratry. Tak to musíme posekat. Zařadíme zpátečku. Chyba, koupíš na pivo, kde se udržuje chybu. Hele, já jsem se obětoval pro to, abych tu s vámi byl na začátek streamu a už jsem tady hodinu a půl bez piva. No ty vole. No a hoku, jako vy to, je to znát, hoku, sucho v krku, mdloby, hoku, to není to dobré. Černo před očima, jo. No ty jo, úplně jako. Říkám modro před očima, ne, to jsou jenom ty holandy, to je já si válím, vuuu. Já teda vůbec nevím, kudy jedu, vole. Ale jsem potastěl. Za Michale, zdravím, zdravím. Zdravím, zdravím, pána. Zdravím, zdravím, dobrý dopo. No jasně. Dobrý dopo, jedem. Myslím si, aspoň to ještě dneska poseču. Ne, proč já blbec jsem nekoupil pole, vole, už předtím. Chtěž tam něco bylo na mě. No. To my nevíme. Já bych taky koupil pole, ale... On na něm je cukrová řepa, vole, tak to nechceš, jako. Mám to 56, jo. 30, no. 59. A tu si koupil. Tak jo, jako ti přeje hodně štěstí. Posíláme klíčenku. A jedeme dál. Co je, Tome? To je, Tome. 44? Tome, na 44 je ovec, myslím. Jasný, není si, díky moc. Ale nebuď prodávat to, mej, ty tady jsi od začátku, to vidíš, si mi jezdím od začátku, kurník. Prodej mu to. Nebuď nic prodávat, mám budget, mám málo peněz. Jo, jak je najednou. Zhrnuklý. Jo. Asi jsme mu promluvili do duše. Ano, olíkos. Chci to do soukromky. Kurva, vy skubíš, kurva, vy srstá to, kurva, to je moje pole. Hm.
Ježi, ne, píš tady sprostě furt. Já vidím, já se stačí říct jednou. Já mám sračku. Ale já jsem si koupil, jaký mám. Až bude víc peněz, koupím si lepší stroj. To jsou starosti. Kde mají chlapci farmu? Koupíš tam, kde minulé? A Savka tam je na u té 59. Počkej, tady je pole s bramborem, to bych mohl koupit. To kupím! A je. Je to 17. No jo, to mě vidíš, to je výborně, děkuju. Hoši, já budu skvěl brambory ještě. Hezký. Prej to tam máš. Děkuji upřímně. A je to nějaký moc tajný, nebo to můžeme mít tady jako používat mi tady? Nebo si to mám nechat pro sebe? Je to moc tajný. Je to tajná myška věc. Neboj se toho názvu, není to čínský vir, ani to nějaký virus, jak ten polský nahrabovač. Ty píčo, jen to ne, vole, to si vyzkoušíš sám, frajere, vole. Já se podívám do toho, prvně do celý složky. Tu prolezu všechny zvuky a pak uvidím. Budeš pálit vodku z brambor nebo jako... Ooo, Michal Maršálek, nový člen po Templot, vídej tady, děkujeme. Oj. Já jsem nemohl jsem koupit ten čírok, pak na to nemám peníze. Ty jim se probudil ten ekonom, ty vole. No já už mám 68 000 zlatých, jako to není dobrý. To mám ještě dobrý. A taky ještě. Já teda nemám před svaklou ve zlotý. A jo. Protože to má grády právě v těch zlotých. No tak to se dělá. Tady tam máš měnu. Ale to je v kolečku, ne? Jo, kolečka a jednotky, herní měna, jak se je polský zlotý. Já už to vím, maďarský. Forinty. Já mám, kolik že máš ještě zlotej? 68 tisíc. Joha, ty jak máš docela dost, ty bundo. Cože? Protože jsi koupil pole, jak máš docela dost ještě. No to jo, já jsem koupil pole, dostal 90 tisíc zlotých. Já to koupil s tím barákem, že? Ty pusičů. A ukončíme stream. Šták? Co? Šták? Ne. Samozřejmě. No tak jo. On tě jenom zkouší, ale jak vidím, tak jestli už nechceš, tak to ukončí. Jenom. Ahoj. Už nechci. Já mám ještě 115 tisíc zlotých. Mám ještě 115 tisíc zlotých. Pojď se na něj. Já snad zase se nezadlužíš v kolonii jako minule, já musel pak jezdit do kolonie na brigádu, abych to za tebe splatil. Ten šulin. Je mi smutný, že ta PFka stojí víc, jak ty vole, už nemají tady ten Ursus, vole. No. Tak já ještě nemám, vole, návůz, nemám sečku, kultivátor na hlínu nemám. Já už neštěstí taky nemám. Já se divím, že Mila má nevíc peněz ani nedluží. Je to pro začátek. Držte si kladívka a jedeme z kopce. Držte si stovečky a jedeme z kopce. Nebojte se nic. Nebojte se, kachle budou. Už to bude ukoulený. A to vám se dobře. Dejte Milanovi 10 minut, ano, správně. Milan si nepůjčil peníze, je to příběh pravdivý nebo je to pouhá lež? Je to fikce. To se dozvíte na konci dnešního pořadu.
dostane, vole, až Milan oznámí ten april, vole, že kolonie se nevrací, že to je jenom jedno streamovej ten. Jo, počkej, ty ještě vysíláš, sorry. Ty co? Ten čurák. To jsi to musel, vole, když jsem ti říkal, že to nebudem říkat, že ti, až ti řeknu, tak se u to můžem bavit, vole. Aha. Ne, vole, ty musíš vždycky všechno postrat, vole. No ty jsi tady mluvil něco o konci, víš, tak. No, o tvým konci, ale. Dobře, no, tak. Tik tak, tik tak, tik. Tome, tebe tak budu poslouchat. Tebe tak budu poslouchat. Vůbec, vůbec, ani mě nehne. Nazdar Daniel Lebedo, ahoj Dané, ahoj. A jsem z toho zrazil pražákový sloupek. Hoši, já to budu posečený. Blázen. A dál? Kluci, jestli se dneska měli spát, dlouho mě někdo optání. Jste se měli, chlapci? Dobrý. Dobrá, dobře. A tak nemůžu. Já jsem ani neměl čas se být nahoru. Já mě. Už se dnes máme líbě včera. Už se dnes máme líp než zítra. Pozítře. Včera. Myslím. Já jsem to přece říkal, předsedo. Já musím už říkat, kde je metr, vole, musím to vysít si tady, vole. Milan myslí ekonomicky, bacha na to. Tak to z vás přijímá lepší techniku, zavřekl by. Že má zetora. Ej co? Jo, motory jsou skoro stejný, ale jinak dobrý. Jo. Ty vole, já se na to sekání luky vypotřeba půlku nádrže, vole. No, i doufám, že si to aspoň vrátí. No, to bych doufal taky, vole. A co s tím budeš dělat s tou krávou? Nevím, buď ji prodám jako balíky, anebo to udělám seno a nechám se to pro krávy, jaký až budu mít. Ale nemusíš dělat jenom balíky, můžeš si koupit sběrací vůz. Je tady jeden pěkný malý. No, a kam to budu vozit, vole? A kam budeš vozit ty balíky? No, tak budu výkupu. No a co trávu v tom sběracím vozu budeš vozit kam, asi? No, tak kdybych si koupil krávy, jak už mít kravičky. No nebo? Pár krav, kdybych měl. Tak si kup. Bych mohl? Má prachy, co? Já taky bych si mohl koupit krávu a... Koupil bych si akorát, vezl bych si akorát nějakou slámu. Prodám kravku. A já řeknu zase. Ještě chvilku budu trápit to Ursusa. A když jsme u toho... Takého reklamního okénka, jo, tak mrkni do svý knihovny jako her, jo, třeba na Steamu nebo tak, a zjistíš, že ti tam určitě něco chybí, jo, nebo jestli to kupuješ jako digitálku, nebo od Giantsu, určitě tam něco chybí, třeba nějaký Kubota pack, který je mimochodem hlavně k tomu, abyste měli passenger moda, jo, nebo Horse pack, jo, abyste měli čím set, nebo diskovat nebo tak, jo. A jako jestli vám tam chybí, jo, tak tu tady v popisu dole, tak jsou odkazy. Přesně když kupíš něco si, tak nás tím podpoříš, jako jo, nebo při nákoupu na Giantsu, tak prostě tam napíšeš Spinar Farm, jo, a prostě nás tím podpoříš, jo, jako jo, v našem partnerství s Giantsem. A to není vše. Ne, jo. Ne, není. Můžete si jej objednat, jo, teďka nově, přímo nově, jo. Naše voňavky. Určitě jste viděli na Instagramu moji krásnou reklamu, že jo? No hezká, já vím. A tak jestli chceš, jo, napiš Milanovi, nebo jestli víš co, jestli chceš od Milana voňavku, tu jeho Spinar 24 HD,
No tak mu napíš, ti k tomu přihodí třeba jednu nebo dvě ty naše, jo, to tě neutrhne, ne, těch pár korun. A ještě, a to není vše, furt to není vše. Na FarmFanu můžete koupit naše trička. A rozlíšte dobře, trička. Protože už se blíží leto, víš, už budeš chodit venku v triku, jo. Přece nebudeš chodit v nějakých hadrech Adidas, Puma nebo tak něco. To, myslím tě, že to podporují značky, ze kterých nic nemáš, jo. Takhle podpoříš nás, ze kterých máš stream tady, nebo content, nebo tak jako, víš jak. Musíš jim sem milé nahodit ten odkaz. Tady je v popisu. Je v popisu. Jo, a všechno je v popisu, a všechno a tak. No je po reklamě. Ano, Olikos, přesně tak, jak píšeš. A na ty trička se podívejte, jsou fakt pohodlný. Ty jsou dobrý, no. Jako jo, ty trička jsou dobrý, no. Dívej, už tam bere ten štyrotorový obracák. S cestou na tanku. Jaký utankovat? No nejvíc vydělat, když uděláš scénář a v lednu ji prodáš. No jo, a jaký uděl? Budu muset dát do balíku a půjčovat si na folie a... To není jak stavky, který si to navozí to do toho. Do jamy. Do čeho? Do jamy. Do čeho? Do jamy. Do jamy! No? Je takový to velký, co jsem tam udělal. Jo. Co stavě bořek stavitel. Oku, počkej, já jsem kam sel Orkana i funkčního. Pak, jo. Když jsem minule chtěl, tak jsem ho zemkal. Ty vole, tak to teda pak nevím, jestli můžu. No, je tady Orkán, oku. Funkční Orka. Umíš se nážovat rovnou. A kde je, vole? Adaptéry stíhacích řezaček. Vydržte chvilku. Nevydrží. Myslíš, že je funkční? No tak je z modhubu, tak snad jo. Počekajte, Bobor. Nic se mu budu věnovat. A už jedu. Já už taky jedu, mám uválí, no. Taky už máš zadku uválí, no. Jo. Celý čas si zkusím toho Orkána. Na polovinu vleček nefunguje, musí od toho jezdit 30 metrů. No tak snad to bude fungovat, ne? Stavka si poradí. To je dobré kůl. Ty vole, to nevím. Já už opárkám, no ale záleží kterýho, jestli myslíš toho z modhubu, protože my jsme tady taky měli předtím toho orkána jak to. A to se mi hlavně nedívá na tu kombinaci. To se jen dvakrát. Já se zatím teda pronajmu. A zkusím ho. Ty máš tam vlečku, viď? Radši kup na scénář Orkán 2 na modhubu. A teď o té mluvíme! Jo, Kristus Mazarecký. O tom právě mluvím, o tom Orkánu. Ty vole. Ahoj. Jsem ho pionajal.
Je! Ty kurvo, jedna Polska! Hezký. Ty mám tady vůbec dílnu, nebo jsi semka musel se ten toolbox? Já jsem si ho tam dával, toolbox. Já nevidím ty interaktivní značky zón, ale zase vypnutý, sakra. Některé značky zón, zapnám. Samozřejmě, jsi semka musel ten toolbox. Funguje ten toolbox vůbec? Bude muset. Počkej, a kde je ten toolbox? Jo, počkej, já se musím postavit. No, dobrý ráno. Jo, já musím postavit. Já tady jenom jedu kukure píli. Tak já kvůli tomu toolbox nekupoval, byl potom neto. Ten toolbox byl dobrý. To ti neměl problémy nikdy. Kalpa. Nástroje. Toolbox. No a 3540 zlotých. No, je to. Ten už tam chrápe zase. Jo, jsem nějaký zmožený, kurva. Jo. To právě nevím. To je právě to. Já budu tady sekat jí škarpí. Jedeme bombí. Ano, bude, ne, zítra s tím nebude, určitě ne, ale ne. Zítra s tím určitě nebude. Určitě ne. A ti to říct jednou. Ten toolbox nefunguje. Ale nevím, kvůli Minecraft, budu se na to podívat. Ale budu kolik kostí to zakřik, vole. Budu muset koupit ale nějakou slámu dovíst, koupit a dovíst. Tak a jsem v píči, vole. Proč? Nebo ne? Okay, ještě to zapni. Já si jenom do prdele. Já jsem se tady bugnul. Ten toolbox nefunguje, ale... Pět kravek máme, no. Fungoval předtím úplně normálně, jsem ho měl na tém na pojezerze Kostynínské. No, já jsem v píči, protože to nejde připojit na tuhle tu káru. A co jsem říkal? Ten orgán. To si kup. No? Jako v normální vlečku. Jasně, mám peněz jak želez. Vidíš, jo? To je na hovno. Já snad budu muset s každou vlečkou pojebanou lítat do toho obchodu pojebaný, jo? Pojebu, kde kontana. Ten toolbox fungoval vždycky normálně, tak já si prostě řekl, ha, pojebem. V Hardlock neděli... Jo, teď by měl být v Hardlock, no. Bramborová technologie. Ukaž, kolik stojí. To stojí 40 000 zlotých, na to nemám prachy, ty vole. Jo, v neděli. Chceš si pokecat o penězí? Tady, vítáme, vítáme. O, už mám jenom 63 000 zlotých. Koupil pět kravek. Tyve, to je ten... Nemám ještě dluhy, Honzo. Vítám bych dluhoný, jo. Tyve, ten nafta ubývá nějak hodně, ne, kurva. Tak ať ubejvá, ne? Uvidí dnes, čo by fádlo. Droger je teta. Vždycky jdem před tím je storka, vždycky z toho, z čeho bude vlog.
takže pak zjistíš. Jedu! Já si jedu! Děkuji, Mato, děkuji, děkuji. Ahoj! Kouba ahoj. Fakt podlogy toši nebude. Určitě, no. Jsem nikdy nedělal takové věci. To kecáš. No, ale s tebou možná. Aprílové ještě. Koubiš, co máš s tím toolboxem? Normálně jsem ho postavil, chtěl jsem ho odnést, nešel. Chtěl jsem u něho udělat stroj nějaký, nešel. Tak třeba příště. Ale no tak, dlouho do dlouho nezbývá. To bude tak hrozný. To tady obrátím na Ruby. Narvu ti ho do huby. No jasné. Co děláš ty? Já ne. Ano. Ale funguje to, orka funguje. No vidíš to, protože ne. O, pan Kubec si poslal. Na sekundu, zítra má závěrečné zkoušky na sváře, tak na plamen, tak držíme palce. Jo jo. Ale jaký plameny? V trenkách, ale. V trenkách. Že to propálíš. To ještě, že mě teďka nevidí Milan, do dva ostroje, to vidět na filmu, co se teďka dělám. A je. No to víš, já jsem musel konfigurovat vlečku, tak za vlečkou táhnu ještě bramborový kombajn. Na piču tu je, Proč to děláš? No protože to mě chce dvakrát. Líné je. Ty chytrej. Líná svině, líná svině. Jsme bracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Anarchie! Anarchie! Já jsem věděl, co říká to Ursusa. U toho chytíš nervy, až to budeš konfigurovat. No tak to nevadí. Páme, jestli to vůbec za něco stojí, a pak ten když se dáme, jo? Jedem! 9 hodin. Tady má. Tak, sused tady má sklízené, to je dobrý. Ty vole, kde je to? Co? Ne, rychlo zatáčení kol. Ty vole, kde jsi ty kurvo? A, tady. Člověk snad, máme se dobře, dobře se máme, co ty? Prý prdel, vyvadu, jsi to nakonfiguroval, protože napsal, že na to nemáš peníze. Hele, to je úplný nic, jo. To je pohodička, jo. Protože já mám na svým saveu, tak já používám jakoby mod na peníze ctrl alt 0 ještě, jo, já pak po staru. Takže mi to stát nemůže, já prostě i v tom obchodě nám se drala nula, ale už mám milionov. Právě kvůli tady těm případům, přesně kvůli tam těm. Ale prosím tě, Kubo, co tě nemá? Neboj se nic. Uber, Bruneto. Co? Ne, víš, traktor se mi splašil, já jsem dal ten pomat a ono mi to na jeho bramborách letělo 12. Tak já to mám obrácené.
Do toho brát ještě znovu na ruby. To víš, jo. Dokud ga bavě s tím odebem, nevím. Jedlou chlapci ještě, ne? Zažranej kurva. Já taky, ty jo, úplně, ale. Tady fukám. Ty já, když se mi to stane, jak to pronajmu. A pak to z pronajmu vykoupím, no tak to jako dá se, že jo. Já taky tak dělám. Kurva. Tak. Oh, chuj, brambory dávají. Brambory dávají 45 tun na hektar, čověče, dobrý. Nevím, kolik tam mají brambory správně dávat, ale dávaj. Ty já dojedu snad jednu brázdu, vole, a budu mít plný kombajn. Ty vole, vydělává těžký love. No to vidíš, musíš na to chytře kupovat pole, kdy už něco je zase týho zasázenýho. Jako chtěl jsem si koupit, říkám si, koupím pole za farmou, posečím ten oves a pak tam flagnu brambory, ale když už teďka můžu si vzít brambory, tak. Co je, Milane, bereš šálka? Co? Tam je již tak ten červený vlek, ta dvoukolka, jestli chceš. Ani to je stejně drahá jak to, ty vole. No taky pronajmi. Co ještě zůž tohle? No i tu jsem myslel, no, tu, na kterou zkoukal, na ten agromet. No autosan! Ty vole, jeď! Jo, já bych si koupil ještě jeden traktor, čověče. Aje. Já potřebuji něčím dobit balíky, víš? No já potřebuji zase čeláku. Ty na 40 tisíc, ty píč. To pronajmi, ne? Hele, to pronajmi, pokud tu vlečku nebudeš potřeba konfigurovat na něco jiného, jo? Protože jak to je pronajmi, tak to potom nemůžeš konfigurovat. Savka je Aleš Mejzlík, no jistě. Jasně. Ano. Aha. Tyjo. Alešu, vzal jsem ti identitu. Jo, míň. Chudák Aleš. Kolik let pracuje na svým jméně, vole. Takhle to skurví. Já vím, že Savko, ty jsi chtěl vlastně to. Ty jsi chtěl jako krýt, jo, svoji identitu, ale hol to někdo vyhmá to, člověč. Nikdo neví, jak se jmenuji. Co si jen myslíš? Já jsem zapadl! To je oči, vyvorávám brambory, 3 km hodině, oku. 2. No, to je fantazie, já jdu 0, vole. Já jdu 2 na 100% zátěž motoru, oku. Hmm. Ten, pokud ten kombajn je zpěrný, ale ty máš je dopředu, ne dozadu. No, a je to. Ale nepaří se ti v těch holinkách nohy. To teda i pitlík. A v těch gumových rukavicách od kejdovačů. Jo. Tak já jsi v prdeli. Jeď! Dali by se mi, že v těch farmingách už pokročila taková ta
Ty prostě se kardan točí, jo, to se vždycky dělo jenom u těch lepších módů, že vždycky. Nemá ty babky, kurva, kdy to bude přebírat. A babička si odskočila, tak to ještě vyhrabu a co bude stejně přebírat ještě jedno. A nebo já to prodám takhle nic. Hej, to na co se s tím nedá? Musíme druhý pokus. Milan má totiž tu pracovní deformaci z toho, víš? Jo. Deflefromaci. To takhle podáš do Penny, v náměšti a budou se to rádi. To víš, že ať se to přeberou, vole, tam se to přebírají, vole, každý vole. Ne, to. Oku, tuhle před Velikonocema, ne, v Penny Marketu v náměšti. Oni ti kreténi tam dali Kinder vajíčka za 9,90, ne, před Velikonocema. Ty vole, hoši, důchodci se tam u toho preporvali, vole, jenom se tam nadávali do čuráku, do kreténu, vole, Pomno. Prostě se tam porvali o vajíčka, o Kinder vajíčka, oku. Ty vole, Kinder vajíčku bys si dal? No to jako sice jo, ale chápeš to, důchodci, oni prají. A vy jste skrkali v práci. Kurva, to jsem nechtěl! A prej kolega, ty tam no žádný kindrvačka neměli, my říkáme, no právě, vole! No nic no, tohle jsem pojebal. Ježíš, to je. On já to jsem, koupil. Ne, já jsem nechtěl dal Airco u toho osiho, když jsem plně vůz, vole. No tak to zase vysypnu. No jasně, na zemu, že asi vysypu, ale. Kam jinam? Tady vysypu tady do rohu, vole. Já mám za sebou devítku, ty vole, za Ursusem, no kurva. Mám tam trošku trávy a mám plno. Je tady štěrka tady. Jojo, to je ono, tak si to nějak představovat. Jeď! Je umřelý? Ne. Ano. A já bych se vždycky něco říct. Ano! Jeď! Ne asi. Jeď! Haló? Haló? Mě se to rozbilo zase. Proč ty nemůžu nabrat i balit ten... Kurva. Uber po jednom. Pojď to ze skály. A to nebude, nejde se ani jedním, po jednom. Mě to nejde napíchnout vůbec. To vždycky šlo. Já to mám super sílu, to bude tam. Koubiš, jak funguje ten sklizb na brambory, mě to nefunguje normálně. Vemeš ho, x-kem ho rozložíš a když tak myší, si ho prostě poladíš jako vedle traktoru, jo, voje. No a normálně dáš B, Včko dolů a jdeš. Má je pohoda. Nám funguje vždycky. Je to ten z modhubu teda, jo? Myslím teda, že je z modhubu, nebo není, já už nevím. Ej ty vole, normálně v nedělu na Velikonoce před Penny stála fronta na košíky až na parkoviště. Na košíky! Ej, tam je to strašný. To je úplně nejlepší, že ti důchodci jsou schopní prostě si vzít letáky. Třeba nejlepší jsou ti co jedou do Třebiče, jo. Vemou si letáky. Všude si zakroužkujou, kde co je. V kterým obchodě. A jsou schopní jet. Do Kauflandu, přes půl Třebíče, jedou do Lidlu a přes další půlku Třebíče jedou do Albertu, protože v tom druhém Albertu to neměli. Ne. A to, co ušetří, vlastně projezdí. To je ekonomický. Ale jsou spokojení. No, to je hlavní. Mně se vždycky děda přijde, donese tvarušky, položí je na stůl a povídá. Koupil jsem tvarušky.
měli tu správnou chuť, byli ve slivě. Ne. Zatím si nebudu pronajímat silnější traktor. Já možná jo. A co? Kdo to řekl? Já to nevím. No, uvidíme. A je to tady. A je to tady, bo. Jak jsem řekl, že já jo, tak prej uvidíme. Ne, zatím ne. Já potřebuji rozchodit živočišno. Já taky. A tak víš jak, jako do traktoru můžu dlužit jak chci. Co? Já můžu dlužit jak chci, protože já nejsem středem pozornosti v dluhách. Prej, a proto chodím ke Kučerovi, no přesně. Já radši u ke Kučerovi tam jiného není a nakoupím tam pivo i všechno ostatní. A když ne, tak si skočím ráno do jednoty. Do více jinzích, a je to, já jsem spokojen. Hudlaj, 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 Tindry dom. Nejsem utrávený ty kolony, nejsou. Jsem utáhaný trošku. Ale prosím tě. Utáhaný, jak si hrál najdu. Hej. Jsme udělat splachovací. To mě to baví, tady musíme rozjet pořádně. Musím to víc kravička. Trošku balík. Tak. No, hned je sláma v hajzlu. Tak. Sláma je hned v hajzlu. My musíme náhrnovač koupit. Kdyby jsi myslel ekonomický, milé, tak jsem mohl koupit tona. K tomu jsi mohl koupit ten, tu plachtičku. A mohl jsi mě nahrabovat i v obraci v jednom. A to by se vyplatil. Tona, ty myslíš tohleto? To se vyplatí. No já myslím jakoby toho sípa, no. Jakoby něco tak na ten styl. Jo, jo, jo. Tak co, vyjedu teď do kopca? Ne. Už jsem vyprázdnil pítel, teda. No jistě. Ty vole, to fakt asi nevyjedu. Tak zaber ne. Do čeho máš Ursusa? Jedeme pro nahrnovač. No, docela to peláší. No, asi to vyjde. Takticky. Vyjde to. Já si jedu. Tak jeď. Třeba na prdele jeď. Ty debile. Já pojďám na ty lisy, jak to vypadá. Tyve, jeď! Že mi utáhne traktor, vole, tohle jo, ten hranatej, ale... Ajajajaj... Mám louku a jedno pole, zase tou řepku. To je živá plat... Myslíš, že se technická řeší v Polsku? Začme. Co jsi tu pro to je... Joha, tak jsi to zabrzdil, kurva. Bum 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 bum. Ale pojď tě
Jo no, tam to je děra, je. Tak to asi ne. Bum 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 bum. Dobrý ne, už zase. Ne. Teď mi to hraje, tak teď budu zpívat já. Hola, hola, exekutor, hola. Uka, vývoj ceny na brambu. 2000 zlotů? Zas takové rozdíl to není, abych to tam vozil v únoru. Oh. Kde to je nejvyšší? Osada, no to je vlak. To je vlak. Targu, označit místo. Kde je Targu? Jo, to je trh! Tak to mám kousek. Vidíš. Jdeš na tržnicu. To víš, že jo, už vezu skoro plnou vlečku na tržnicu, brambor. Ursu si dali na Discordu v modech, jestli ho chceš. Jo, já jsem mu tam dal. Není to. Žádný fiktu nevím. Vůbec nevím, čověče. Vůbec ne, jako jednu dvacítku mám doma i s papírama, jo? Možná teda s papírama. Koupím. Nekup, neprodám. Já bych to ani nechtěl, jenom jsem to musel zkusit. Já mám doma Simpsona na papíre. No jo, bacha na něho. No jo. No jo. Pán někdo? To jo. No já taky, já za kámošem doznatek to na půle stačí bez papíru, jasně jo. Hoši, 7490 zlotých, můj první výdělek. Třeba to už vydělává. No teď jo, tak se ní to říkal. Koupíš pole, na kterým je zasází, no a jedeš. A já mám peníze na to. Tak to že ne, já jsem to koupil za 2000 zlotých. No to už nevám, to ne. No jo, jsi tady kupuješ všechno, jsi to pronajímal. To by ti něco zůstalo. Sečku jsme si koupili se sapkem menší než to. To nám taky ušetřilo. Osiva jen trochu, teda já, on ne. Já jsem si koupil taky jedno osivo. No jo, ale vak, já jsem si koupil pytličky. Já dva. Já jsem kupoval krávy, že jo? To víš, to bylo taky. Kolik stojí kraví? Hodně. Asi 5000 kino, 5000 zlotých, vole. 5000 zlotých jedna, co nám už dává mlíko, ne? Jo. Hej, Simpson není žádná výhra, no možná je dražší jak pince, ku. No ale malá stojí 944 zlotých, a zase těch nemlíko? No počkej. Ale ty co dávají mlíko, tak kdy jsou? Jo, ty 5000. No to jo, no to. 5, 10, 15, 20, 25. No to. No ty vole, to co dám, to co vydělám za brambory, jenom za krávy. Já se v těch zlotých vůbec nevyznám, ty jo. Kurva. Proto jsem ty kupoval krávy, že jo, dovezl jsem dva balíky, to je další 12 000 zlotých. Slámu jsem potřeba dovíst. Zvědáme, kolik inkasuješ na tom mlíku. No taky. Už to bude sláma jenom, to je seno ještě do toho. Tak seno to máš, že? Aspoň louku. Můžu tam dovíst jakoby ve sběráku, asi jo, ne? Určitě. Dead on the ground. Ale že to pak bude skladovat ještě. Cože? Ale že to bude skladovat potom, to se ale jo, vysypejš do půlně a to. Ale hry určitě balící techniku kupovat nebudu, vole. No tak samozřejmě. Ten malý list stojí kolik? No, hodně.
22 000. No a ten sběrák stál kolik? Ne, počkej, kecám. 47. Lis stojí... Ten malé, na ty malý hranáty no, balíky 47. To radši koupit ten sběrák, to je 22. No, já se ti nedivuji. Co pro najmu? Já to asi budu ve vidlách nosit. Čeho, půjčím, jestli chceš. Dobrý, a ještě já zatím nemám ještě ani krávu, ani senu, takže klidně. A to se vyplatí. No, já jsem zvědavý, kolik to vydělal. No, to mi ne. Kurva, jeď! Když se chcete rychle způsobit, tak si stanete mod Enhanced Animal System. Krávy víc prdí, dojí, mlíka, bočky, všechno. A taky víc žerou. No tak to je potom problém. Třeba někdy. Já chci, aby ten Ursus jel. No tak mu šlápni na plyn. Šlápu na plyn, ne, brzdá, ha. No to je na stejné straně, víš, a ono to jak nejde. No. Ale pan Václav Ležák je tady. Pozor, nová auto pásového traktoru. Ojojoj. Traktorista Lupin Popov pečlivě ošetřuje svůj stroj. Je nejlepším traktoristou celého podniku pásového traktoru. To mi odpovídá. Důchod se u nás říkal, když přišel dřív do hospody, piju pivo až po 9. denarum. Co jsi říkal? No jak tam říkal, jak to bylo to s tím, ne? Traktorista Lubem Popov, ne? K narozeninám soudra Stalina si dal závazek plnit normu na 120%. Krásný komunistický komentář. Je. A TikToku ještě někde sehnaný. To je takový uložený to. Tady ten zvuk. A du la vodina voda. No jistě. Hej, dnes trochu pozdě, musel si dělat taháky na čínštinu. No tak na čínštinu bych si nedělal taháky, a to bych se rovnou vysral. Hej, čeština, vole. Tam píše čínština. Nebo tam píše čínštinu, vole. No tak ať to píše normálně. Se potom nedivím, že potřebuje taháky na češtinu, už neumí ani psát, vole. Ne, nebyl. Jo, Magore. Ale ten to poznal, I am blue, ty vole. Kdo to neznal, vole? Ty. Já ne. Aha. Já nevím, co to tady jedná, a co? Ruma, ruma, dej. Milan, ten bude ještě nahrnout v prosincu, ne asi. Co tě nemá? Musíš vydržet a budu i v prosinci. Jo, ty elito, teda elito. Tak. Pozdě, ale stejně jsem tu. Nazdar, Martias. Já mě. To je dobře, že jste tady. I tak pozdě. Láhev je prázdná. Cože? Láhev je prázdná. Už je zase plná. Každý svoje konto, že ho vidíš nahoře. Mě ujel orkán. Teď jsem to chtěl udělat. Hej se. Dám už kurva. Piče. Dává psa hezkého. Pam. Spamoval. Tam píše hovna.
To mám 15 minut. Já myslím, že nemá dluh ještě. Prej, to mám 15 minut, pan HD. No asi. Oblí se. Takovou radost ti neudělám. Ne jo, peš. Ne. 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 Poblísa, poblísa. A tati bude mít měla zase dluhy na kolonii. Když vydrží dalšího streamu, tak budou i ty dluhy. Ne, ne, já nemusím. Já už to má pravdu ten chlapec, tohle. Štěpán, nemůžu mít Superbo AD Blue, už mám benzín. Je mi všechno. Za peníze v Praze dům? Asi. Ale můžeš tam mít AdBlue, ale nevím, kam jako dojedeš potom. No, já nevím, kam bych ho nalil, vole. Do nádrže. No jistě. Jo, jo, přesně, ale jsem vyhrával z té hromady kamení, jo. Kočku mám doma. Jsem si přišel hrát s kamení. Ještě já to asi nahrnu a pomalu to ukončíme. Jo. No jak to? Jak to? Ty vole, já to nevěru ani do toho! Jeď! A máš štěstí. A jedeme! To se ne. Práší z toho sena. To přesklí, no. Ve, co tam děláš za hromady, vole? To už můžeš zrovna stohovat. A prosím tě, co tě nemá. Ty vole, já se na to vyjebu. Ne, nejde to náročně, co bavili celo farmingy. To ne, no, pač ten hromad se nekupíš. To je ten hromad, co ti zabral z tým účet. Ne. Super, bo já to seru, a debilní hra, kurva. To zase, kurva. A tohle bombo. Je to za tím, vole, za jámou místo v jámě, vole. Tak já nevím, co děláš. Já závodně vyšívám. A tohle bombo ještě končím. Vypni to! Musím to nahrnout. Tohle ten má kabinu, ten je bohatý. Jo, jo. To? Jak to jí bylo, ne? Že prej já mám na tu kabinu. Bacha, ten má kabinu, ten je bohatý. Nejdu na těch agro. Kupíš na brněnskou, nejezdí na brněnskou živitelku. No asi. Možná jeho pivnice. A i tam bych si to rozmyslel. Brně. Dneska se nad tím přemýšlel, abych se do Brna klidně asi nastěhoval. To už tady byl. No. Teda přestaň brát ty drogy, vole, já musím omeď zavat tomu tvému dealerovi, ať ti nedává takový dávky. A jak jsem, jo, jak jsem prosperoval, co? Ty roky. No, kde? Však by bylo dobře, ne? Ty vole, já ti fláknu. Já mu jednu fláknu. Ne, to já tady dělám včelák, víš? Jako, no ne, já chápu, ale 1. apríla už bylo. Jo. Je to tam. Ale tak nemůžeš říct, že to nebylo špatný. No, nevím jak pro koho. Co ti,
No dobře, pro ní ne, a... Já teďka nemyslím to, já myslím pro tebe. Jo, takhle. Ale nevím, co je lepší, jestli teď nebo předtím. To v Brně dělal z Praze a stalo to za hovno. Proč nás jsi hrnul do Prahy? Co? A proč nejdeš hrnul do Prahy? S kým? Já nevím, třeba sám, ale co, proč bys šel do Brna? S kým? Kdo tam je? Nevím. Žádná štětka tam je. Žádná štětka tam není. Jako v Praze znám, že jo, ale... To bych musel pak strachem jezdit u Prahy, nebo bych musel jít zpátky do žlutejch, vole. Já to nekomentuju. I takové dny jsou. Tohle já mu už nekomentuju vůbec, vole. Mám hotové. Mám to obrázené. Jsou šikovné. Že jo? Já to rozkopu. Co je? Savko, no stres, no stres. Do přírody. No asi. Tak. Ten sklení nefunguje. Nefunguje, ale mohl by. Jenže měla jedno být, by tam zdechla i ta poslední žížala, kterou by tam se připlodila. Tak kde je? Ty pustím větrník. No, jsme se u toho, já už utrácí, za chvíli si je půjčovat. Za 3,5 milionu. No jo, 3,5 milionu zlotých, ty jsi normálně debil. Ale za měsíc to vydělá 319 tisíc. Za měsíc to vydělá víc než vole směl. No však to by se vyplatilo. Tam je za těch 53 tisíc, to vydělává kolik? 4 tisíce zlotých. Kolik? 4 600 zlotých. To je málo. A tohle 65. Dá si zvénik, to je málo. A tohle 3000, tohle 42 tisíc. Cože? Dívej na tu ekujebku, vole, už jsem kacpeval větrníky. To normálně byste jí vyplatilo, vole, na to počít. Normálně, ale, co jí vymrdáš? Milane, takových ekozmrdů byla... Je plná filozofická fakulta, teda byla. To je debil. To je debil! Já to mrdám. To je kretén! Ne, vyvodíš jdi do kostela se pomodlí za to. Milan postaví větrný mlýn a řekne tu já nebo zase mi ukrali účet. To jsme hapli u závěrky. Ta borka, co říká no stres do přírody, je prý zbroj do hlavničko brodu. Ani nevím. To se vše vysvětluje. Drž hubu. Já s holkama na do smrti skoncoval. Ježíš, to je debil. Teď už jenom na chlapí. Ano. Takže kdo má zájem, Milan je volnej. Čauky. Já se posilu. Vykácím ty stromy a prodám je.
Tybe, já už nevím, já jsem si tam udělal blízko plot, ale nemůžu to z toho plotu dostat, vole. Jak tak být? Asi musím koupit vidle, vole. Musím dát vidle, vole. No to je debil. Spíš holky skoncovaly s tebou, to spíš. Takže ahoj, já jsem Milan, mám rád traktory, kamiony a napukovací pany. Vy mě vůbec nemáte rádi, vy hajzli. Hele, teď už asi napukovací borce. No, asi bych měl tankovat, ne? Budeš tankovat? Já si jedu. Tyve, já to nemám nervy. My tady gay, tak to ne, to jo. Kuba tady jezdí brambory. Pandory mám tu. No a Savka tam bojuje, ty ho přiždí. Ty vole, definu sere. To je hrozná kundovina, vole. Jaký si to uděláš? Takový to máš. Jo, říká ten, co minule zadlužil celou kolonii a pak utekl. Ty vole, já na to seru už. Kurva, já jsem si šádl na klávesu a hodně jsem tady do křoví. To čumíš, hovado. Jdu pro na druhou vličku brambor. Je milionář, ty vole. Mě to, co prodá, mi nevynahradí pomalu ani nájem, vole, toho bramového kombajnu. Jasně. Vlastně už jo, už. Hlavně reálně. Hele, to je to hodí do kopci, v Ursu se jich nestane, víš? Tam patří. Ty vole, je to super dít. Ježišmarja, furt zaplutý u závěrky, už mě nechte bejt, vole. Furt u závěrky, do piče. Já teď si zapomenu zapnout a vypnout. 8260 zlatých. Já toho mám dost už, ty vole. Jáma zasraná, vole. Mám, už jsem 16 000 zlatých plusů. Tak. A je to, vole. Ty vole, to asi bude hodně, jo. Ty vole, co tohle je? Ten... Jedeme. Já sběrat dole mám, Petře, prosím tě, Petře. Jste blbé nejsou, hej?
s tím, jak tady Savka raplí, tak první, co bude, tak on bude zadlužený, si půjčí na velkou jamu. Zase. Jedu. První fůru sena. Teďka ty kravy nakrmí, to je správný hospodář, vidíš to? Ne, jak se ukávají, tady se tam jebe vole půl hodiny z jednoho věco. Ty vole, jak mi o tom nemluv, vole. Mluví. Že si to vysypu před jámo, mu to vlastně vozí lopatou, vole. Ale už tam seno jede. Jo, no, Milan je bombí. Ty vám už tam je 40 litr močůvky, ty vole, ty. Vidíš to, tak když ještě rka přeběhne před palou. Já bych ještě hlavně měl udělat to, na hnůj, vole. No hnojník, víš? Jsem naslánu. Pak naslánu. Vidíš to, já slat nebudu, protože nemám čem a budu mít jenom močku. Moderní hospodář, vole, kejdový hospodářství. Polsku. Polsce, ano. Ty to je drahý všechno. Ty půjč? Ne. Stejně nemine, vole. Vůbec. Až tak. Hlavně, že kravičku budou nakrmení. Vyčáte, já si zase ujím úhor. To už taky neděláš jen barambory, jak to mám dělat všechno, co dělá koubíš, nebo co? Jo, dej si pivo. Jo, kurva. Taky musí dělat to podle sebe, ne? Už zavku. Ahoj. Já zase jdu jinou cestou. Cestou. Ale ten mod na vidle se musíme dát. Jaký mod na vidle? Mod na vidle. Jaký mod na vidle? Nevíš, co jsou vidle? Vím, ale jaký mod na vidle. Nějakej. Denis, já hlavně potřebuji Denis teď vyřešit jiný věc než traktor. Jaký? Já potřebuji ještě další techniku, že jo? Větrnou elektrárnu, ne? Ne. No, ve slevě je furt toho superko, že bych si ho koupil. Jo. Do toho kombajnového bramboráku by to bylo lepší. No, rozhodně. Už ani to by ten by se točil kolem kardanky, vole, a vyhovoral bys to tím, vole. Jasně bych to vyhazoval. Jak čertem. Milane, jak jste dali pryč to zbraní těch hraček, jakých zbraní? To sbírání hraček tady furt je. No tohle, proč to může dělat zbraní? Sbírání hraček tam furt je, ale toho prostě my nebereme. A ten Milan, no jo, hračky, já se můžu křivý dělat. No přesně, ty vole. Liko, si říkej, kde jsou hračky. A je. Umlejna, montážní a mě.
to se jdu podívat. No jo, tak to už. To už je jasný. Je, tady je, hele. Já jsem původně chtěl tady vyhorává brambory jako čertem nebo tekem, jo, ale jak si já nemám něco, tím pak ty brambory na zemi jako pozbírat. Nějaký brigádníci nebo tak. No, tak Milan zjistil už způsob, jak to ojebat, vole, no. Nežiš, co kica, jestli zebrá jednu hračku. 4000 zlotých bych do hajzlu. Tak já tady se seru s bramborama, já radši zbírá hračky, vole, a pak si tě kupím. Jsem ji našel. No, vole, Milan prostě, no. No, tak teď už je bude sbírat a je to jasný, vole. Ale hovno, nebudu sbírat. Já jedu. Tyvaj, mě to nejede. Já to mrdám, vole. Já se Petře dobrou. Do píče už! Ty vole, to dávám tenhle krumpl, ty vole. Mám takovou otázku. Já ani ne. No já docela jo. No. Proč mi kurva přestal Chrome, vole, fungovat, jo? A nechce mi nic stahovat z úschovny. No. Že ani hovno, musím přes Edge, vole. To je celé milé, místo toho, aby dostával dotace, jak sbíráš špůrky. Neolikozy v pohodě a... Nebo to koupíš i pošli na Discord. Ne, v pohodě, já si to stáhnu z Edge. Nebo prostě přejdu na Firefox úplně na plný obrátky a hotovo, vyseru se nějaký Chrome pojebaný. Ale ten, začíná mi to sračin dál víc. Je to mrtka. Taký Google pojebaný, bude mám chuť přejít na iPhone normálně. Tak to by se muselo hodně stát. To by ti muselo hodně stát, vole, aby se to stalo. Vole. To je debil. To je piča. Ale má pravdu ten chlapec. Ale hovno. Každý to zabiju. Každej na streamu, díky pičo. Jo, no. Výborně. Co já, Milan, nebo ty? No já ne. Co já, kdo já, co jsem mě dělal, co jsi mě dělal? Tak dík, posral jsem se. Takže kdybyste chtěli nějaký mozky moje věřec. To piči mají už až mi ujebal dekel. Jsem hluchý teď, ale psát furt můžeš. Hele, to jsou nějaký mafiáni.
Koubí seš kokotko s tímhle pto. Já to nebyl, přísahám. Já tentokrát, to taky nebyl. Tentokrát to byl Milan. Jak tentokrát? Tentokrát, já, jak já to byl vždycky já. To předplatný nemám, že mě volíte prdel, vole. Kurva, takový kousku se musím jet. Je to do prdele. Byl to Milan na moje přání. On ani neví, že jsi nějaký přání měl, on tě sleduje vůbec. Ne, to jsi psal. Piče, to zbudilo přítelky a říká, co to bylo do piče. Jak tentokrát, to byl vždycky Milan, to je pravda. Jo, to vždycky Milan vlastně, jo. Hajzle. Je yeah, boj. Je yeah, boj. Ty vole, co všechno k těm kravám jde, vole. Ještě zbytek. A je to. A to je Milan. No jo, a čím je budou krmit zbytek roku? To musí vydržet těch 5 kravek. To musí vydržet. No. Říkám si, kam potom jako nasázím brambory dál, když mám jen dvě pole a to jedno už je zase ty pšenico. Mám nápad, hoši, genitální nápad. No. Nasázím tam tu řetkev, jakoby tu. Naseju tam. A na jaře ju zavořu. A pak to je na brambory. To je nápad. Hoši, vole, to je agronomové jak píča. Ty vole. Taky agronoma nemáme ani já, ani mý doma. My na to nebyli mafiáni, ale lidi, co doplňují prachy do banky, aby se připravili na ty tvoje dluhy. Já se posledu. Pozor. Já nevím, jestli toho orka nemám vrátit, ty vole. Asi jo. Pozor, slyšeli jsme, že jsi PR vrátil na Kolomii. Ty vole, pošlete pro 10 milionů zlotých! Nebudu určitě bude zase pečovat. Kupovat elektrárny, vole. Zas tam to nevrátí. Musíme splašit stavební firmy, aby potom ty pozemky jejich a ty stavby se tady nekupí a prodalo se to. To je výborná, výborná investice. Půjčujte mu, jen co je líbo. Já budu mít hotovo. Já taky mám hotovo. Já ještě ne. Já ještě ne, ale to vás vy dva nezajímá, protože já to vím úplně, jak to funguje. Vy dva. Ano, vy dva. Já budu ještě šlapat. Šlapko. Nevím, že vás to vy dva nezajímá, když já vydělávám víno. Ne, že bych ujebal si to. Ty vole, že bych si koupil ještě tady tohleto pole? Dobrý, jak seno je do 80%, to je dobrý. Ty vole, když prodám tady ty brambory, tak ještě budu mít na to pole, ale už nebudu mít na bízona. Kolega, problém. Halo, banka, půjčíte mi nějaký zlotky? No, halo, kolego, gay problém. On tady ještě jezdí, vole. Prej, s cílem udělat tiskárny na peníze, ať už to valí. Ten magor chce koupit louky a krystal a ještě vymýšlí nějaký Green Deal. Ale tak jako ten plán, business plán by byl dobrý. Ale já vymýšlím jenom greening, protože prostě mi hold nevycházejí pozemky. Já jsem chudý farmář. Sice jako jo, na těch pár brástech mám bramborový kombajn, jo, ale... Hele, nevíte o něčem, jako třeba prostě, co samo sbírá brambory vyoraný ven? Protože jako mě to zajímalo, protože
Vím, že existuje na lesonovinkách něco jako tek nebo čert, jo? A já bych rád jako nějaký vlek, který dokáže ty brambory pozbírat z té země. Tady chudej farmář, jak máš kabínu. Má pravdu, že nechápeš. Až jí to zabil, to jo, to zabil. Má pravdu, co bys chtěl? A možná bude kurkový, jak sbíráš tam brambory. Jo, jako tady tím kurkový, jakém mám ty vyoraný brambory se sbírat. To je mi furt, to je mi furt k hovnu, když potřebuji, aby vedle mě někdo jezdil. To je na hovno. To se radši nechám tady toho bolko. Ale pozor, chlapci, kdybyste někdo chtěl dělat řepnou technologii, tak tu máme orlíka, jo? Bacha na to. Je tady Z406 orlík. Ty vole. Nech si toho bolka a lolka. Nechám si bolka a lolka. Asi ho pomalu budu splácet. To je můj bolek. Ještě 5 let to budu splácet. Jo. Tady koukám na nějaký budovy, co tady jsou hezky. Ne. Je moje auto, mám to na leasing, takže to ještě splácím. Ještě 5 let to budu splácet. Tak, tak. Já asi se na ty budovy nemusíš koukat, nemáš na ně. Koubič by se na ně dívat mohl, když má kabinu. Ty volelku. Já se posedu. Jo, jako je to, když ti dluhy z milní série ještě lížou prdel, vole, a ty nemáš ani na traktor z kabínu. A ti říkám, ten bizon bude mít jenom střížku maximálně. Ani tu střížku. Je ta 512 s tím deštníkem tam. Já bych to asi pomalu ukončil, ne? Můžem. Jak se ti chce. Já tady dovyvorám, doprodávám. Takže se nedivte, až příště já budu tady miliardář, jo, a oni budou mi zase holí prdele. Aha. Pán má silný řeči, vole, počkej. Uvidíme. Uvidíme, kdo se bude smát naposled. No. Uvidíme, no. My to budeme brečet, protože zase tady budeme čekat, že už se nemůžeme pohnout z místa. Ej, co? Hajzle. Jedu to prodat už třetí vlečku. Dívej, už krade brambory, moje rteple už krade z toho vleku. Hej, ukáž Savku, jak bojuje s jámou. Já, dobře. Zasela už to jde. Takže, co říct, chlapci? No počkej, ještě vydrž, já ještě všem řeknu, kolik jsem dělal na další blečce, jo? Ne, že by je to zajímalo, já vás chci nasrat. Nevím. Ty jsem přijel nějakýho páprdu tady, jej. Vítáme v kolonii. Vítáme v kolonii. Tak, 8265 zlatek. Wow. Kde ne? Ty vole. Tak. Ahoj Jirko, jdeš akorát na čas, no právě končíme. Jak Jirka jede členem 10 měsíců už. To je co. Lodě zavše gadájo. No nežeš já, že? To je můj polský vladí kundy. Já si nuda.
a tam jak je v obchodě u toho pultu ten borec, jak tam říká, pokaž mi svoje tovary. Tak to je ze Zaklínače trojky, tam není. Tak, mám hotovo. Já myslím, že tady tyhle zvuky nejsou všechny pomalé z toho Zaklínače, protože... A zbyl mi v Ursu litr. A to máš jako plnou jambu, jo? Jo. Ty vole. Je jas tisíc, no to je fakt hodně. No tak jako miliarda, vole. Takže co? Takže by se mi pomohl rozloučit. Máš 4000 výdělek, 4 a kousek, vole. Zlatek? No, ale já nevím, kolik stojí to. Já nevím. Tak já se ještě podívám, kolik stojí. Milan se objevil, mě se to laglo, vole, mrdl jsem do toho kubáka, ale... Ty bude si láše za 2-3, takže to mám nějaký 20 tisíc, wow, to viděl na těch rambora zhruba. Takže, my vám děkujeme, jestli jste dneska přišli na streamos. Na návrat do kolonie. Na návrat do kolonie. Vítáme v kolonii. Koukejte si k tomu koupit tričko, ať můžete se je v tričku. Přesně. Můžete si je upojit v tričku. V našem tričku. V společném tričku. Je to, je to příjemné tričko. Nech mě bét, kurva. Já vím, že závidíš ty brambory, jak si vem 2-3 na oběd, abyš do prdele. A vy party. Blbečku. No, blbečku. Ale postrojem jsou vynechaný trochu, tak si můžeš vzít na kopsí. Že děkujeme a u dalšího streamu, co? Se mějte pampárově. Se možná uvidím. A když se neuvidíme, tak se minimálně uslyšíme. Hej, ty chudí, no, bez kabíny. Tak zdár. Dár. Čus. Pičus. Так.